Dobrý den. Vážení pánové, vážené dámy, vítejte na čtvrtém ročníku tak trochu jiného veletrhu Open Data Expo. Moje jméno je Lenka Kováčová a působím jako projektová koordinátorka v nadaci OSF, která pro vás ve spolupráci s partnery dnešní den připravila. Ten dnešní den je taková opožděná oslava Mezinárodního dne otevřených dat, který jsme oslavili tuto sobotu a je tak trochu rekordní. Rekordní, protože se nám letos podařilo přivést sem na pódium pro vás zatím největší počet řečníků, kteří s váma budou sdílet své pozitivní i negativní zkušenosti s otevíráním dat i s jejich sdílením. Tak trochu rekordní, protože díky tomu, že se otevřená data staly součástí snad všech digitálních strategií v České republice a že jich nemáme málo, tak se nám prudce zvedl počet vystavovatelů, těch, kteří vám ukážou, jaké data publikují, anebo vám ukážou, jak vám můžou s publikováním dat pomoct, které pak potkáte přes oběd na Expu. A taky tak trošku rekordní, protože jsme se letos potkali s obřím zájmem ze strany vás, účastníků, kteří chtěli na Expo přijít a něco nového se o Open Datech dozvědět. A já vám za to děkuju. Bez koho bychom tady dnes nebyli, jsou naši partneři. Já především děkuji společnosti YSOF, která je partnerem všech aktivit projektu Náš štát, naše data. A dále tak už nějak tradičně děkuji společnosti CZNIC a Institutu plánování a rozvoje, díky kterému jsme se tady dnes v Centru pro architekturu a městské plánování v Praze mohli potkat. Velké díky patří taky mediálním partnerům Lupě.cz, Světu chytře a serveru Geobusiness. Proč jsme se tady dnes potkali? Asi jste si všimli, že tím motem letošního ročníku je Breaking Down the Walls, anebo jak jsme to se snažili počištit, boříme bariéry. Když Open Datové hnutí asi před 10 lety začínalo, tak bylo primárně navázáno na témata transparentnosti, dobrého vládnutí nebo občanské participace. Postupem času se však ta hodnota začala nacházet i z hlediska ekonomického růstu nebo spolupráce s biznesem. Ukrajina si v loňském roce nechala od Kyiv School of Economics zpracovat poměrně rozsáhlý výzkum a zjistili, že jenom za ten předchozí rok jim do státní pokladní díky otevřeným datům přiteklo $700 milionů. A předpokládají, že v případě, že v tom trendu budou pokračovat, tak do roku 2025 se ta částka zdvojnásobí. Zpřístupnili informace o trhu s léky, zpřístupnili data o vzdělávání a spustili ve spolupráci s neziskovým sektorem portál, otevřený portál veřejných zakázek ProZorro. Ale především začali ve velkém spolupracovat se soukromým sektorem a s biznesem obecně. V zahraničí se Open Data staly důležitým zdrojem inovací pro startupy i velké společnosti. Staly se součástí vytváření rozhodnutí o budoucích obchodních strategiích, vnitřních optimalizacích, ale i každodenního chodu těchto společností nebo uvádění produktu na trh. V České republice se zatím s tímhle fenoménem potkáváme bohužel jenom okrajově. A zajímavým zdrojem dat jsou taky pro malé a střední podniky, které často nemají z kapacitních důvodů přístup k rozsáhlým databázím anebo k různým sofistikovaným analytickým nástrojům pro zpracování big data. My se pořád snažíme tyhle možnosti spolupráce jenom objevovat. Co je zajímavé, tak nejen v zahraničí, jak dnes uvidíme, se tyhle společnosti ale začaly do toho ekosystému Open Dat dostávat díky tomu, že sdílejí svá data. A sdílejí jak s veřejností, tak přímo se státem, s veřejnou správou nebo samosprávou. A ve Spojených státech například vystoupují pod názvem Data Collaboratives. Navzdory tomu a velkému potenciálu, který tady vzniká, těch bariér mezi státem a soukromým sektorem je pořád hodně. My se často v posledních letech potkáváme s tím, že stát neví, kdo jeho data využívá, neví, jak zvýšit jejich přidanou hodnotu, anebo právě naopak se setkáme s deziluzí. Ty data publikujeme, ale nikdo ji nevyužívá. Proč je tomu tak? Na druhé straně soukromý sektor často neví, jaká hodnota leží v otevřených datech, anebo je dlouhodobě zklamán z kvality těchto dat, anebo stability poskytování těchto dat, co často ovlivňuje jejich budoucí biznis. My jsme se proto rozhodli, že se pokusíme tak trochu dneska ty bariéry zbořit, nebo abych nebyla příliš optimistická, alespoň je narušit a otevřít debatu o tom, jak by měl soukromý a veřejný sektor spolupracovat. Já doufám, že se pokusíte zbořit s námi.
co vás dnes čeká. Hned po mém vystoupení bude nasledovat keynote speech pana Václava Muchnu, zakladatela společnosti Ysoft. Pak se potkáme při prvním tematickým bloku Otevřená data a soukromý sektor, jak může biznis sdílení dat pomoct a jak z nich profitovat. Hned potom jsme si pro vás připravili takovou novinku, a to krátké 45-vteřinové upoutávky všech vystavovatelů, kde se vás budou snažit přesvědčit, proč byste právě je měli u stolečku navštívit, a tu návštěvu pak budete moct uskutečnit během expa, v součásti kterého bude i občerstvení, a které bude probíhat v té části naproti vchodu. V odpoledním bloku se začneme sérií krátkých prezentací na téma Otevřená data praxi, a pak panelovou debatou na téma Otevřené digitální Česko, jak se instituce otevírají občanům nebo sobě navzájem, anebo vzhledem k zaměření některých prezentací spíš teda neotevírají. A v neposlední řadě s náma budou Praha a Brno sdílet své open datové zkušenosti. Já doufám, že v tom budete s námi, a samozřejmě nejen dnes. Na sociálních sítích budeme pod hashtagem Open Data Expo nebo zavináš nadace OSF, a všechny vaše dotazy pro řečníky prosím adresujte prostřednictvím aplikace slido.com. Když napíšete slido.com/opendataexpo, vyskočí na vás takové okýnko a tam můžete psát své dotazy. A v případě, že se vám aktivity, které v oblasti Open Dat děláme, líbí, na více místech přímo tady na dnešní konferenci anebo v programové brožurce, kterou jste dostali, nalezněte QR kód, který vás odkáže na darujme.cz, kde můžete ohodnotit i jinak než číselkama, hvězdičkama, jak se vám dnešní konference líbila. A to je ode mě už všechno. Já vám přeji příjemný den plný otevřených dat a předávám slovo Davidu Stříškovi z Lupy.cz, který odmoderuje dopolední blok. Děkuju. Také děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Já budu vaším dopoledním průvodcem touto akcí. Lenka Kováčová řekla už, myslím, to hlavní a podstatné. Já s vámi další data asi teď v tuto chvíli příliš sdílet nebudu, protože všechna byla nazdílena. A myslím, že se všichni těšíte hlavně už teď na tu slíbenou keynote Václava Muchny, zakladatele společnosti Ysoft, který bude mluvit vlastně o tom tématu, které pro mě je opravdu velice zajímavé, protože my vždycky mluvíme o tom, že by hlavně státní organizace měly sdílet data a že v tom sdílení dat a otevírání dat státních institucí se nachází ten velký poklad, který by se dal využít. Ale my dnes tady budeme hodně mluvit právě o tom, jak firmy by se také mohly do tohoto procesu zapojit a kde hledat to zlato v datech, které by mohly právě nasdílet firmy. Nebudu dál zdržovat. Václav Muchna ze společnosti Ysoft. Dobrý den. Dobrý den. Díky. Já vás tady vítám, dámy a pánové. Abych se představil, jak už zaznělo, založil jsem firmu Ysoft. Podnikat jsem začal v 18 letech, což už je neuvěřitelných 20 let. Z univerzity mě vyhodili, takže vlastně tady před váma stojí nekvalifikovaný ajťák, který jediný, co se naučil v životě, je z biznisu. Trošičku něco o firmě. Ysoft Corporation je firma, která sídlíme v Brně. Je to firma, která pomáhá ostatním firmám migrovat mezi digitálním a papírovým procesem tam a zpátky, což je možná věc, který je taková těžko uchopitelná, ale prostě optimalizujeme procesy, které běhají mezi tiskem, skenování a takovýhle věci. Za tu dobu jsme postavili firmu, která má 350 zaměstnanců. My jsme nasdíleli nějaká data, máme 16 poboček na 4 kontinentech, takže nás najdete v Japonsku, v Austrálii, v Singapuru, v Dubaji, v Americe, v Brazílii a mnohem víc. A firma má obrat lehce přes 1 miliardu. A v podstatě důvod, proč Ysoft se stal partnerem OSF nejenom v projektu Open Data, je ten, že otevřený data mají s náma společnou jednu věc, a to je IT. My nejsme úplně firma, která by měla biznis postavený na využívání otevřených dat,
ale je nám ta oblast blízká, protože otevřená data vyžadují velmi silnou IT podporu a zároveň jako firma přes naše filantropické aktivity podporujeme všechny možné věci, které pomáhají budovat demokracii a občanskou společnost. A to děláme, protože si myslíme, že je potřeba kultivovat to biznisové prostředí v Česku a že obecně nám, firmám, pomůže, když tady budeme mít transparentní prostředí, stabilní, ve kterém je radost podnikat. A důvod, proč si můžeme dovolit podporovat občanskou společnost, je proto, že máme 98% exportu, takže to, že přijdeme o státní zakázky, nás opravdu netrápí, už jsme o ně přišli dávno. Jinak ještě kromě toho všeho máme vlastní venture kapitálový fond Wise of Ventures, který financuje startupy. V tuto chvíli máme 8 aktivních startupů a to tady zmiňuji, protože vlastně je to jakási zkušenost i s tím segmentem začínajících firm, který aktivně podporujeme. Takže se tady budu snažit promítat vlastně myšlenky jednak z IT, jednak z té startupové scény, jednak jako z pohledu toho středně velkého biznisu a uvidíme, jak se mi to dneska povede. Takže takový jako podtéma mý keynote dneska je vlastně otevřená data a biznis, jak to jde dohromady. Na začátku možná takový opáčko pro vás všechny. Jsem se díval na to, jak Evropská unie definuje otevřená data. Pokusil jsem se to přeložit do češtiny. Takže EU definuje otevřená data jako taková, která umožňují přístup komukoliv k užití a zpracování dat a jsou dostupná v běžném počítačově zpracovatelném formátu. To nejzajímavější nakonec, licence k přístupu, aby to byla otevřená data, musí umožňovat takové věci, jako jsou transformace, kombinace s jinýma datama a jejich následné využití, a to včetně komerčního využití. To si myslím, že je hrozně důležitý, protože velmi často se o otevřených datech mluví v souvislosti s tím, že vlastně otevřená data by měla publikovat státní správa, ať už na úrovni místních samospráv nebo na úrovni nějakého centrální vlády. A že to je vlastně věc, která je financovaná z našich daní a tudíž by měla být neplacená. A tudíž tam jako někdy v některých případech vnímám, že vzniká takové jako rozpor v tom, jestli otevřená data teda by měla být komerčně využívatelná, vždyť nám to stát dává zadarmo. Pokud platíte daně, tak nám to zadarmo nedává, pokud daně neplatíte, tak vám to zadarmo dává. Ale důležitý je, že prostě ta definice z EU i můj pohled na věc je, abychom ten ekosystém dokázali rozvíjet, tak právě potřebujeme umožnit jak komerční, tak nekomerční využití těch dat. A trošičku do toho víc se budu pokládat v průběhu celé té prezentace. Mám tady open data rovná se data o parkování. Já doufám, že tohle už je minulost, ale zhruba rok a půl zpátky jsem četl takový článek, jak si paní Krnáčová pozvala do Prahy experty z Chicaga, který se jí snažili vysvětlit, jakým způsobem Chicago pracuje s otevřenýma datama. Chicago je v tom hodně daleko a v podstatě upřímně řečeno, Chicago si postavilo do určitý míry biznis na otevřených datech v tom, že jezdí a prodávají svoje know-how ostatním zemím po světě a Praha se rozhodla to know-how nakoupit. Takže jsem měl radost, že konečně jako jsme opravdu nemuseli vzít nejlevnější konzultanty, ale že jsme vzali někoho kvalifikovaného, někoho, kdo má zkušenost. A trošku se zděčením jsem si přečetl, že paní Krnáčová dospěla k závěru, když jí pán Bůh lehké spočinutí, že teda když jsme si ty experty pozvali, takže zveřejníme data o parkovacích místech a tím teda Praha bude mít jako open data. Takže to takový byl pohled před nějakou dobou. Věřím tomu, že za tu dobu se strašně moc změnilo, protože to už je opravdu nějakou dobu zpátky. Ta otevřená data těch zdrojů je milion a řekl bych, že tady jste všichni dostatečně kvalifikovaní. Dovedeme si představit třeba data o veřejné dopravě, různá demografická data o vzdělávání, o cenách pozemků,
množství registrovaných aut, počty bytů, zločinnosti a tak dále. Na těch datech je krásný ta kombinace. Pokud dokážeme ty datové zdroje kombinovat dohromady, tak z toho dokážeme dostat úplně jako velmi zajímavý data. Bankovní data nemyslím tím, že někde vám někdo bude ukazovat čísla vašich účtů, ale můžou to být třeba, když jsou platformy pro peer-to-peer půjčování, tak ty platformy můžou zveřejňovat data o třeba defaultech, o množství úvěrů, velikostech úvěrů, schopnosti lidí splácet a tak dále. Data o počasí, velmi často využívaná třeba v agriculture, v zemědělství. Můžou to být informace o vodě, že jo, pořád tady řešíme, že máme sucho, prostě nevím, jak vám, mě na chalupě došla voda ve studni letos, nemám čím zalejvat. O dešti, o odpadech a o dalších veřejných zdrojích. Jeden startup, který financujeme, tak ten třeba instaluje senzory do popelnic a vlastně dává městu informace o tom, kdy je třeba vyvést odpadky, kdy už je to moc plný, nebo kdy tam naopak není třeba jezdit, protože ten kontejner není dostatečně plný. A všechny tyhle ty data jdou sdílet. To je jenom jako příklad. Já se tady záměrně nechci pokládat do toho, abych tady dával miliony konkrétních příkladů, jak ty data využívat. A od toho tady určitě bude spousta dalších prezentací a ukázek konkrétních. Já se budu držet spíš v té obecné rovině. Jak už tady zaznělo úplně na začátku od Lenky, tak vlastně Česká republika s otevřenýma datama v porovnání se západním světem je pozadu. Moje zkušenosti ze zahraničí, jak už jsem předepsal, pobočky máme opravdu po celém světě a měl jsem tu možnost zakládat firmy v Japonsku, v Singapuru, v Americe, takže se hodně pohybuju v zahraničí a tady opravdu, já bych řekl, že jsme ještě ani nezačali s tím, co vidím ve světě. A nezačali jsme proto, že bych řekl, že postrádáme do určitý míry jakousi kvalifikaci k tomu, že to není jako ani tak o vůli, ale často vidím, že to je i jako o kvalifikaci zpřístupňování těch otevřených dat. Co je proto potřeba udělat? Jestliže chceme, abychom měli spoustu otevřených dat k dispozici, tak první krok, který je třeba udělat, je potřeba identifikovat datasety. To znamená, jaká data chceme zveřejňovat a co se nad těma datama dá udělat. Následně potřebujeme ty data nějakým způsobem sesbírat a potřebujeme je zpracovat, třeba do právě té strojově čitelné podoby. A pak je potřeba ty data vyčistit a zanalyzovat. Co tím myslím? Spousta těch dat může obsahovat citlivé údaje, které je potřeba odfiltrovat. To znamená například z hlediska ochrany osobních informací. Některá části těch dat nejde zveřejnit, takže je potřeba nějaký proces, který je prostě čistí ty data a analyzuje. A až potom je možné ta data nějakým způsobem zpřístupnit a případně řešit jejich prezentaci, to znamená, co z toho plyne, udělat nějakou třeba i ukázku. No a pak je tady další kámen úrazu a to je jejich postupná aktualizace, že jo? A jsme v tom kroku. Takže ono to není proces, kde uděláte nějakou jednorázovou investici a v podstatě na základě toho vaše práce skončila. To je vlastně kontinuální proces, který stojí peníze jako neustále. A to, co si myslím, je, že když se na to dneska podíváme, tak dneska ten soukromý sektor je zapojený primárně v té oblasti zpřístupnění a prezentace. To znamená, ve chvíli, kdy ty firmy se dostanou k těm datům, tak je nějakým způsobem zpracovávají a zkoušejí z toho dělat nějaké jako závěry a prezentovat ty data veřejnosti. A když Lenka mluvila o tom, že velmi často ten soukromý sektor jednak neví o tom, že nějaký data jsou vůbec k dispozici, naopak stát pak neví o tom, jak jsou ty data využívána. Ten lék na to je nezapojovat soukromý sektor tady, ale zapojit ten soukromý sektor úplně od začátku. A to, co dělají firmy, to, co dělá státní sektor na západě, je, že vlastně se snaží s tím biznesem pracovat napříč celým tím procesem a ne až v jeho poslední fázi. Takže to je takové moje jako jedno zamyšlení, snažit se vytvořit ekosystém, který umožní opravdu zapojit ty firmy hned v prvním kroku a jakým způsobem by se to dalo dělat, se ještě zamyslím. Ta výzva pro státní sektor, jak už říká Lenka, je porozumět tomu,
jak jsou data používána. To znamená, je potřeba neustále analyzovat a sledovat, jakým způsobem jsou data využívána a komunikovat o tom s tím soukromým sektorem, a to je výzva nejenom pro státní sektor, to je výzva i pro soukromý sektor, který se mnohdy bojí, že nemůžu přece komunikovat se státem, protože se bojí. To je historie, že jo, to je jasný. A ve chvíli, kdy dokážeme dosáhnout dobrýho partnerství mezi tou institucí, která data zveřejňuje, a soukromým sektorem, tak nám to dává možnost dosahovat vyšší relevance. A ve chvíli, kdy tahle ta komunikace opravdu bude fungovat, tak najednou začnou vznikat myšlenky, hele, kdyby jsme tam dokázali do těch dat dostat ještě tohle, tak bychom mohli udělat něco jiného. A najednou ta spokojenost bude na obou stranách. Ten stát bude mít pocit, že dělá něco užitečného, a ta firma bude mít pocit, že dokáže přidat hodnotu lidem. Takže z mé strany je to taková výzva, jako snažte se komunikovat a zavádět, ať už to jsou, já nevím, webové formuláře nebo meetingy, nebo snažte se podporovat komunikaci a to samé ze strany soukromého sektoru, požadujte tuto komunikaci. Tak, aby teda soukromý sektor pracoval s těma datama a ukazoval potenciál občanům, protože to je to, co pak dává body té státní správy. Otevřená data pro mě, a jak už jsem říkal na začátku, je to jeden z důvodů, proč vlastně pomáháme spolufinancovat tady tyhle ty aktivity. Pro mě je to nějaký způsob ochrany občanské společnosti. V době, kdy všude po světě bojujeme s populismem, to není jenom tady v Česku, to máme v Americe, máme to v západní Evropě, máme to opravdu, je to fenomén celosvětový, tak já mám takovou utkvělou myšlenku, že pokud dokážeme ty data jako rozumným způsobem prezentovat, tak dokážeme, je to jeden z nástrojů, není to všelék, ale může to být jeden z nástrojů, který s tím populismem dokáže bojovat. Prostě fakta a nějaké jako závěry na základech faktů. Kontroverzně si dovolím zmínit jako tady tu uprchlickou krizi. Před 15 lety vyšel v novinách, možná už to je díl, ježiš, čas letí, vyšel v novinách článek, jak v Plzni přijali 15 uprchlíků z Bosny v průběhu jugoslávské války. Nikomu to nevadilo. A teď tady máme tu uprchlickou krizi, která ovlivňuje výsledky voleb a všechno. Nikoho nezajímá, kolik tady opravdu skončilo uprchlíků. Jako žádný data k tomu pořádně nejsou. Je to všechno jenom o emocích. A ty otevřené data by k tomu mohly dodávat trošičku nějaký rozměr, abychom se zamysleli, hele, jako je to vážně takový problém tady u nás v Česku, nebo jak je to ve skutečnosti. Jo? Jsou to ty emoce versus to racionální rozhodování. Takže otevřený data a jejich správné využití může nám jako v širší společnosti umožnit trošičku jako racionalizovat ty obrovské emoce, které se nafukují kolem všech možných témat. A já jsem zvolil jedno jako příklad, ale samozřejmě to je téma naprosto obecný. A co drivuje otevřená data a proč ten fenomén dneska, proč se o tom tolik mluví? Obecně bych řekl, že je to hlad veřejnosti, širší veřejnosti pro transparentnosti. Ta poptávka tady je, je tady poptávka jednak jako z hlediska třeba transparentnosti jako veřejných zakázek, z hlediska voleb a tak dále, takže je to širší společenský trend, transparentnost nebo transparentnost plus a otevřená data jsou jeho součástí. Není to nad tím, ale je to jako součástí obecného jevu poptávky společnosti po větší transparentnosti. Otevřený data jsou příležitost jak pro začínající firmy, které na základě dostupnosti nějakých dat jsou schopní postavit nový produkt a nabídnout širší veřejnosti prostě komerčně dostupný produkt a postavit nad tím business model a svoji existenci. Takových případů ze zahraničí je spousta.
Nedávno jsem četl o tom, teď si nespomenu, jak se Climate Control, nebo tak nějak se jmenoval startup v Americe, který byl prodaný za tuším 1 miliardu dolarů. Měli prostě biznis postavený nad otevřenýma datama, takže v tom jsou celkem, jako, i se v tom jako točej zajímavý peníze. A je to příležitost i pro velké firmy samozřejmě, tam je to asi jako zřejmější. A jak už zaznělo od Lenky, otevřená data jsou zdrojem informací pro začínající firmy nebo pro malé firmy, které si nemůžou dovolit zaplatit analytiky, nemůžou si dovolit nakupovat informace draze, a ve chvíli, kdy jdou za třeba venture kapitálem, jako jsme my, tak my samozřejmě chceme data od toho trhu a chceme mít nějakou jakousi elementární míru jistoty, že ten jejich nápad má nějakou komerční potenciální úspěšnost. A oni samozřejmě říkají, že jo, že jo. A my jim buď to budeme věřit, nebo nebudeme. No. A tak, jako, tak se pěkně usmějou, tak jim věřit budem, nebo se neusmějou, tak jim věřit nebudem, tak to nefunguje. Že jo. My chceme nějaký data, chceme, aby prostě dokázali podložit tu svoji komerční myšlenku nějakýma datama. A čím víc bude otevřených dat, tak tím víc to tomu ekosystému umožní například domluvit se s venture kapitálem proto, abych financoval jejich crazy nápady. Spolupráce se startupy je podle mě strašně důležitá proto, že vlastně ty podnikatelé, který stojí za těma... Ten podnikatel je hrozně blbý slovo, v angličtině je to entrepreneur a to má podle mě trošičku jako jinou konotaci, že pokud umíte anglicky, tak místo toho slova podnikatel, který máme trošičku jako negativní konotace z historie, si tam dejte to slovo entrepreneur. Jo. Ty podnikatelé za mladýma začínajícíma firmama, to jsou kreativní lidi, kteří mají prostě spoustu nápadů, často nesmyslných, mluvím o sobě, jsem dostal smysluplný nápad až na pošestý. Jo. Pět prvních nápadů jako totálně zkrachovalo a až šestý byl úspěšný. Takže, ale je tam ta kreativita, je tam ta touha ukázat okolí, který vám neustále tvrdí, že něco nejde, tak je ta touha okolí ukázat, že to jde. Mě taky všichni tvrdili, že není možný postavit globální firmu z Česka bez toho, aby člověk bral úplatky a získal miliony. Jsme nikdy nedostali ani korunu od venture kapitálu, protože nám všichni řekli, že nás teda financovat fakt nebudou. Takže podnikatelé jako z hlediska osobnostního typu jsou kreativní lidi, kteří mají spoustu dobrých nápadů a mají, řekl bych, často velmi neortodoxní nápady, jakým způsobem řešit různé problémy a výzvy ve společnosti. A to je podle mě ten nejlepší segment lidí, kterým, když prostě dokážeme dát ty data, tak oni je dokážou ztransformovat tak, aby to nějakým způsobem přidávalo hodnotu. Proto já tu spolupráci mezi státním sektorem a startupama vidím velmi, velmi důležitou. V Brně třeba existuje Jihomoravské inovační centrum, je tam už jako mraky let a úplně si dovedu představit, jak prostě propojit tam ten kraj a Brno a jic na úrovni otevřených dat a dělat tam nějaký soutěže a podobně, jak by to opravdu mohlo dělat život v Brně lepší pro nás občany. Takže to je spolupráce se startupama a to, proč je to důležitý, je, že z mýho hlediska v podstatě propojení otevřených dat a těch jako státních aktivit s biznesem vlastně znamená nějakou trvalou udržitelnost. A to tou trvalou udržitelností myslím to, proč ten stát má financovat relativně nákladný sběr, čištění, analýzy, zveřejňování těch dat. To musí někde poskytovat nějakou hodnotu. A ve chvíli, kdy se o to poskytování té hodnoty, o tu prezentaci těch dat bude snažit státní sektor, tak to prostě je něco, co já nepovažuji za trvale udržitelný. Za A tam nejsou ty nápady, státní sektor, promiňte mi, nepatří mezi nejkreativnější, nejinovativnější složky, nebo já nevím, jak to říct, prostě, že jo, tý země, to jsou právě ty podnikatele. A bude to stát všechno peníze, kdo to bude financovat? Ty z vás, kdo jste tady ze státního sektoru, tak se pravděpodobně dokážeme shodnout na tom, že ani dneska nemáte dost peněz na to, abyste ty data zveřejňovali, natož pak kolem toho stavět nějaký aplikace. Takže
Takže vlastně to, co udělá z těch dat tu hodnotu pro občana, je právě ten biznis a to je to, co tam podle mě dodává v tom tu trvalou udržitelnost a proto je to tak strašně důležitý. No a teď, když jsem se dotknul toho, že státní sektor jako má nebo nemá peníze, no tak jedna z definic říká, že otevřená data ve státním sektoru by měla být neplacená, měla by být dostupná komukoliv, jak už jsem ukazoval na začátku, a financováno by to mělo být z našich daní. Financování z daní, jestli jste si toho všimli jako já, má jeden, cokoliv financujete z daní, tak má jeden společný jmenovatel. Nikdy těch peněz není dost. To platí teda i v soukromém sektoru a stejně tak to platí v těch otevřených datech. Já jsem se občas setkal jako s tím, že přijdu někam, nebo se někde bavím s nějakou jako relativně malou místní samosprávou a oni říkají, prostě musíme tady zveřejňovat data. A teď on udělají projekt, kde mají zveřejnit nějaký data prostě ze svých rejstříků nebo registrů. A ten projekt, jako vidím, že stojí 20-30 milionů korun. A dělají ho největší firmy světa. A teď já se na to dívám jako ten ajťák a říkám, pane bože, proč? Jako, to je kanónem na vrabce. Tohle vůbec není potřeba. To není o tom, že ty firmy by dodaly jako něco špatného, ale je to opravdu technologie, která pro ten objem, který oni potřebují zveřejnit, je absolutně nerelevantní. A odpověď je, no, my se bojíme, tak jsme to prostě udělali, aby to bylo fakt bezpečné, udělali jsme to výběrko, dali jsme tam všechny ty kritéria a výsledek byl, že prostě firmy, které by to dokázaly udělat za třetinový peníze, tak prostě tím výběrkem vůbec neprojdou. A to není proto, že ty velké firmy by to měly totálně předražený a měly by na tom desetkrát tak velký marže. To je prostě proto, že oni použijou letadlo tam, kde je potřeba malá dodávka. A to letadlo prostě bude dražší než ta malá dodávka, vždycky. Takže je tady trošičku problém, vnímám trošičku problém na straně toho procurementu a vlastně to je spojený s nějakou kvalifikací a vlastně vůbec porozumění té problematice, protože bez toho, abych té problematice rozuměl, tak si netroufnu vzít tu službu od někoho, od těch 3-4 největších firm v Česku. A jak jsme říkali, Open Data má být přístupná komukoliv, tak a chybí teda jednak finanční zdroje, jednak chybí peníze a jednak chybí ta kvalifikace, která by umožňovala to vůbec dělat levnějc. A teď já si tady dovolím takovou jako kontroverzní myšlenku a to je vlastně jako z čeho by ty data potenciálně šly financovat. Jak už jsme řekli, jsou dostupná komukoliv, to znamená myšlenku, že za přístup datům se bude platit, můžeme rovnou zahrnout, protože ve chvíli, kdyby se za přístup datům platilo, tak už to nejsou otevřená data. Takže kde jinde by se na to dali získat dodatečné zdroje? A třeba New York pilotoval a funguje tam projekt, kde vlastně New York umožňuje firmám sponzorovat prioritizaci zveřejňování datasetů. To znamená, ne přístup k těm datům konkrétně, ale New York prostě řekne, tady máme plán, máme tady 700 různých datových zdrojů, které chceme zveřejňovat a umožní těm firmám naprosto transparentně za předem daných podmínek přijít a říct, já jsem sponzor zveřejnění tohoto datasetu. Ano, ta firma na tom může mít nějaký komerční zájem, protože kolem toho chce postavit nějakou aplikaci, ale je to sponsoring, to znamená, ve chvíli, kdy firma zasponzoruje tu prioritizaci, tak ty data jsou dostupný komukoliv. Jo? Ano, ona tam může být zpropagovaná, tenhle ten dataset vám přináší František Vomáčka a jeho dědeček. To je v pořádku, ale ty data pořád zůstávají k dispozici komukoliv. Jestli a do jaké míry to bude fungovat v Česku, je otázkou, ale myslím si, že by bylo zajímavý experiment tohle to zkusit. Samozřejmě to narazí na to, že prostě na státní správě si řekne, to je moc nebezpečný, tam dostaneme analýzu správních oddělení a budeme se bát novinářů a zneužití a já nevím čeho všeho, ale když se budeme bát, tak nemůžeme do lesa. Důležitý je, aby ten proces prostě byl transparentní. Takže možná ještě se k tomu vrátím. Takový ten závěr je, že v tom státním sektoru z hlediska otevřených dat klíčový myšlenky toho, co se tady snažím říct, je, že jednak
zapojovat ten biznis už do celého toho procesu, od identifikace těch datasetů až po jeho zveřejňování a prezentaci a potom hledat, potom dívat se na ten biznis jako na trvalou udržitelnost toho, jak ty data prezentovat a jak způsobit, aby ta data přinášela hodnotu a nakonec, jakým způsobem zlepšit třeba financování a opravdu, když máte nějaký jako startup, který si řekne, hele, když by se mi podařilo dát dohromady tyhle ty 4 datové zdroje, tak já si dovedu představit, že jako dokáže ten biznis zafinancovat tu prioritizaci pro to, aby si kolem toho ten svůj biznis mohl postavit. Tak a poslední myšlenka nakonec je vlastně, protože jsem z biznisu, tak takový zamyšlení nad tím, tady se pořád bavíme open data, jakože stát zveřejňuje svoje data. A protože jsem z biznisu, tak si nemůžu pomoct nezamyslet se nad tím, a co firmy. Má smysl zveřejňovat data, otevřená data i pro firmy? A já si myslím, že to smysl má. Samozřejmě trošičku jako rozdílně nejde to dělat stejným způsobem. Ta firma si musí uvědomit, jaká data má smysl zveřejňovat a jaká data naopak jsou, opravdu mají povahu obchodního tajemství a tak dále. Takže není to přes kopírák a není to o tom, že by firmy měly zveřejňovat vždy všechno a všude, to v žádném případě. Ale na začátku jsem říkal, jeden z driverů open dat je obecný hlad širší veřejnosti po transparentnosti. A já si myslím, že ve chvíli, že tohodle toho trendu je možný využít i v tom komerčním prostředí, že tam není jako rozdíl oproti státní správě. Takže tohle by mohlo být jeden z důvodů pro firmy, proč zveřejňovat data. Jaký data? No třeba jezdím včas, data všech možných dopravců. Jo? Nemluvím konkrétně o Českých dráhách, ale obecně prostě si dovedu představit jako aplikace, která mě ukazuje, kde, jaký autobus, jaký společnosti, jak moc jezdí na čas. U letadel je to běžný. Kdo lítáte, tak možná znáte servery, které vám ukazují, prostě si tam dáte letadlo, kterým letíte a ono vám to vypočítá. Průměrná dílka zpoždění na tomhle spoji je tolik a tolik. Takže už dokážete i jako nějakým způsobem predikovat. Jo? Nebo třeba další věc je, pokud jsem firma, která dělá něco, co má dopad na životní prostředí, tak zveřejňovat data, jakým způsobem mám dopad na životní prostředí, jako kolik vypouštím emisí, kolik spotřebám vody a tak dále a tak dále. A proč? No protože to zase drivuje ten hlad po té transparentnosti a když ty moji zákazníci uvidí, že se k tomu stavím odpovědně a dokážu jako to popsat a odkomunikovat, tak v tu chvíli prostě drivuju nějakou poptávku. A jak už jsem zmiňoval, třeba může to být míra úvěru, míra defaultu a podobně u peer-to-peer platform pro půjčování. A to jsou jenom jako nějaký příklady namátkou, kde se snažím jako ukázat, že ta myšlenka zveřejňovat data i v tom privátním sektoru nemusí být možná tak úplně scestná, jak by se na první pohled mohlo zdát. Další důvod pro firmy, proč zveřejňovat open data může být crowdsourcing. Dovedu si představit situace, kdy když firmy zveřejní určitý data, tak startupový sektor opět kolem těch dat může postavit nějakou aplikaci, která vyřeší nějaký určitý problém bez toho, aby to bralo zdroje té firmy. A ta firma třeba už je korporátní, už jako nemá tolik nápadek a myšlenek a vlastně zase tohle to je nějaká věc, která může levnějším, efektivnějším způsobem, jednak z hlediska nákladů a jednak z hlediska těch nápadů a myšlenek, tak vlastně se dá vyřešit nějaký určitý konkrétní problém. No a pak je další věc, že firmy se mohou spojovat a sdílet svoje data k tomu, aby dokázali společně nabídnout nějakou další službu nebo vyšší přidanou hodnotu pro svoje zákazníky. Takže vlastně moje odpověď je, open data má smysl i pro business sektor. Je tam trošičku třeba víc zvážit, který data kdy má smysl publikovat, ale vlastně dokáže to přinášet i hodnotu. A poslední myšlenka vyloženě z IT a z mýho segmentu
Já když vidím open data, tak mi to hrozně připomíná jako hnutí open source, který začalo v době trošičku jako výrazně být aktivnější 30 let zpátky. Prostě začala být móda zveřejňovat zdrojové kódy a programů a nechat ty zdrojové kódy prostě na nich pracovat komunitu. Určitě znáte, no ne určitě, ale pravděpodobně řada z vás zná operační systém Linux. To byl takový asi jako největší open source projekt, kolem kterého vznikla neskutečně velká komunita. Linux dneska najdete všude, ve všech možných spotřebičích a tak dále. Používáte ho, aniž byste to věděli. A základem toho všeho je vlastně open source. A kolem toho vznikly obrovský multimiliardové firmy, které si nad tím Linuxem a jinýma open source věcma postavili biznis. Ten open source má spoustu podob a jeho nejčastější podoba je, že říká, a v tom je rozdíl oproti otevřeným datům. Ta nejčastější forma open source, podle nějaké licence, která se často používá, říká, že vy, pokud chcete použít ve svém kódu open source, tak musíte zveřejnit i softwarový kód, který jste kolem toho napsali. Není to tak vždycky, ale je to tak často. A open data tohle neříkají. Open data říkají, když použijete open data, pořád výstup z toho, ne ty data, ale ta výstup a prezentace může být vaše proprietární vlastnictví. Což je lepší, protože to drivuje tu trvalou využitelnost a tu udržitelnost toho, abyste si mohli ochránit nějaký svůj know-how, vydělat na tom peníze a pokryt náklady, které jste s tím měli. A nicméně to, co jsem chtěl zmínit, je ten open source. Za mýho mládí byly dva neslučitelné světy, Linux a Microsoft. Byl to svět nekomerční oproti světu komerčnímu. Pro mě jako týpka z univerzity, já jsem ten Microsoft nenáviděl, prostě to bylo stělesnění všeho zla a ten otevřený kód, to prostě bylo něco fantastického. Dneska Microsoft zveřejňuje kódy k naprosté většině věcí, kterou dělá. Tahle ta firma, která dřív byla prostě stělesněním toho uzavřeného ekosystému, se ztransformovala do absolutně neuvěřitelně otevřené podoby a opravdu zdrojové kódy naprosto většiny věcí, které Microsoft produkuje, jsou běžně dostupné. A pro mě z oboru je to neskutečná transformace, jednak jako ekonomicky dokázat transformovat takhle velkou firmu, ale zároveň to ukazuje ten trend, jak silná je ta poptávka po transparentnosti. A ve chvíli, kdy Microsoft tu odletu otevřenost udělal, tak z toho propadu, který měl před 10 lety, se z něj opět stala jedna z nejhodnotnějších firm světa. A základní myšlenka toho, proč se Microsoft vrátil mezi tuším 5 nejhodnotnějších firm světa, je právě jejich přístup k otevřenosti, otevřená platforma. Takže tím jsem chtěl říct, že jako z toho IT je tady nějaký jako předchůdce těch otevřených dat, který je stále víc a víc populární. I my ve Microsoftu spoustu věcí, kterou děláme, tak zveřejňujeme otevřeně kód a necháváme komunity, ať nám s tím kódem pomáhají. A ty otevřené data v tom pokračují a pokračují v tom líp, v tom slova smyslu, že nerestriktujou na té veřejné straně, nedávají restrikce. Pokud chcete naše data použít, tak musíte splňovat to. A to si myslím, že je strašně důležitý. A poslední číslo data, kterým uzavřu svoji, myslím, biznisově laděnou prezentaci, je číslo z biznisu. EU odhaduje, že v roce 2020 dosáhne hodnota trhu s otevřenými daty v Evropské unii 325 miliard euro. Takže není to nějaká věc jako neziskového sektoru, ale tohle je věc, která opravdu má smysl jednak z hlediska občanské společnosti, ale jednak z hlediska biznisu jako takového. Děkuji za pozornost.
Tak děkuji také. Tolik keynote Václava Muchny. A my ještě než přikročíme k dalšímu programu, tak máme tady několik otázek na slajdu, tak já bych tak tři bychom mohli zvládnout. Pokud jste se ještě do té aplikace nepřihlásili, sli.do, zadáte tam kód Open Data Expo a tam pak můžete anonymně nebo pod svým jménem samozřejmě se ptát, jak teď Václava Muchny, tak posléze našich panelistů. Tak já začnu první otázkou. Mám laický pocit, že co se týče otevřených dat, máme jich kolem sebe dostatek, jak ale pomoci jejich využívání ze strany startupů a inovativních firem? Já nemám názor, že těch dat máme dostatek teda. No, já když se s těma startupama bavím, tak jako velmi často říkají, jako máme problém ty data získat. A my problém v tom, že jako, ano, dat obecně je hodně, ale tam chybí ten proces, co jsem tam měl na tom slidu, tam chybí ten proces toho čištění a analýzy. Jo. To znamená, první krok, který potřebujeme, je dostat spolupráci firem a státního sektoru v tom, aby ten státní sektor chápal, jak ty data mají být strukturovaný a co v těch datech má být, aby to vůbec bylo využitelné. A to je první problém. Takže jako jedna věc je množství dat a druhá věc je, jakým způsobem jsou opravdu připravený a jejich jako reálná využitelnost. Je to vlastně o tom, jak jsem naznačoval, začít zapojit ty firmy v tom procesu hned do toho prvního kroku. Já to možná jenom trošičku doplním. Já mám pocit, že opravdu dat, která by mohl třeba stát zveřejňovat, je strašná spousta, jejich obrovské množství, ale problém je v tom, aby se opravdu i státní instituce zorientovaly v tom, která data mají smysl být zveřejněna jako první třeba a která mohou počkat, nebo kde to vlastně úplně smysl nedává. Můžou v tomhle tom právě třeba firmy pomoci? Vy jste mluvil o tom, že právě třeba o tom sponzorování, o té prioritizaci zveřejňování datasetů. Tak tohle by mohla být teda podle vás ta cesta. I tohle je jedna z cest, nějaký nápad, aby to nebylo jenom, že často se stává, že ty řečníci jsou děsně chytrý v tom, jako, že dokážou všechny skritizovat a jako ze sebe nedostanou nějakou myšlenku, jak jsem se snažil jako něco vymyslet, co by mohlo pomoct. Ale abych odpověděl na tu otázku, ne, že by mohly firmy tady s tím pomoct. Firmy musí tady s tím pomoct. To je jako v biznise. Jo. Před 20 lety se dělal biznis způsobem, že jste měli nějakou myšlenku, zavřeli jste se na 2-3 roky, a teď jste programátorům dovolili okýnko na pizzu a Coca-Cola, aby náhodou se ta myšlenka nedostala někam ven. 3 roky jste na té myšlence pracovali, a pak jste na ní pracovali další 2 roky, protože ten projekt měl zpoždění, pak mělo zpoždění to zpoždění, takže jste pracovali další let a po 6 letech jste hodili na trh dokonalý produkt. A tím, jak se ten svět zrychluje, tak tohle mohlo fungovat při 30 lety, ale dneska, když hodíte produkt na trh za 2 roky, tak už je starý a nikdo ho nechce. To znamená, v komerčním sektoru je jednoznačný trend otevřeně komunikovat o těch produktech předtím, místo toho si je chránit a neukazovat nic, naopak, co nejdřív začít early adoption, minimum viable product, všechny tady tyhle ty buzzwordy. Jo. A to samý patří o těch otevřených datech. Pokud ten stát si bude myslet, že ví všechno a bude se snažit jako 4 roky, budeme 2 roky, uděláme super projekt, dostaneme granty, já nevím, zveřejníme data, 2 roky na tom bude pracovat a nakonec zjistíte, že nevíte všechno a že vlastně tam jako jste na tohle nemysleli a na tohle nemysleli a na tohle nemysleli. Agilní přístup se tomu, jestli chcete další buzzword. Máme tady otázku přímo ze strany státního sektoru. Michal Kubáň z Ministerstva vnitra České republiky se ptá, jak přesvědčit soukromý sektor ke komunikaci. Zkoušíme to, ale aktivita je malá, požadavky na data nepřinášejí nic, co by se už nevědělo a neřešilo roky, například ARES. První věc, že bych zkusil spolupráci s venture kapitálem a s inkubátorama, a s takovýma těma akcelerátorama a podobně, zkusit s nima připravovat programy, které budou jako aktivně ukazovat ty možnosti. Druhá věc, ukazovat success stories. Můžou to být soutěže, v zahraničí jsou populární soutěže. Je potřeba ukazovat úspěch, je potřeba ukazovat, že to jde a příklady táhnout. Takže druhá myšlenka je ukazovat ty success stories. A ještě dáme jednu otázku, ostatní si pak můžeme třeba schovat do toho panelu, kterého se pan Muchna také bude účastnit. Použil jste přirovnání kanonem na vrabce při otevírání dat. Jak se vyhnu tomu, aby to nedopadlo tak, jak jste zmiňoval? Jak vyberu správnou firmu? A nebát se. To je podle mě první krok. A dneska v Česku
máme podle mě jako obrovský problém. Obrovský problém v Česka spočívá jako v procurementu, vůbec jako v státní správě. Způsob výběrových řízení je drivovaný absolutním strachem z toho, abych náhodou někde neudělal něco špatně, aby náhodou někde nepřišel nějaký novinář, který mě sejme, nebo aby nepřišel nadřízený, nebo aby nepřišla konkurenční politická strana. A my jsme svázaný strachem. To je podle mě alfa omega. Ta druhá věc k tomu je ta kvalifikace. Jo? To znamená, potřebujeme pracovat na kvalifikaci, abychom tomu problému rozuměli a musíme bojovat s tím strachem, tak abychom nevybírali firmy podle toho, co je pro nás nejbezpečnější, ale podle toho, co je pro danou věc nejlepší. To je samozřejmě spojený s zákonem o zadávání veřejných zakázek a tak dále, což je jako velká věc, kde vidíme všude vidíme ten trend ustupovat od toho, nakupovat to nejlevnější. I u nás to jde, zase skrz jinou aktivitu, kterou nějakým způsobem sponzorujeme. Mám tady k tomuhle tomu trošičku blízko, byť jsem předeslal, že se státním sektorem v podstatě nespolupracujeme v Česku, ale z hlediska občana k tomu mám blízko a ty nástroje tady jsou, ale je tady prostě strach z tohoto využívat. Je prostě jednodušší a bezpečnější pro moje teplé místo jít tou cestou vybrat to bezpečný. Václav Muchna, Ysoft. Děkujeme. Děkuju. Pokud stojíte někde na ochozu, pojďte si klidně sednout, nebojte se, můžete procházet i v průběhu prezentací. Tenhle prostor je dostatečně veliký, aby nám to tady nevadilo. My se přesuneme k další části našeho programu. Teď budou následovat krátké prezentace panelistů, kteří představí svůj pohled na otevřená data právě z pohledu firem, nebo zejména z pohledu firem a biznisu. A poté, po těchto prezentacích, budete mít opět možnost panelistům položit nějaké své dotazy. Využívejte aplikaci Slido, asi se to čte, ale sli.do. Stačí tam zadat ten kód Open Data Expo a můžete klást dotazy. Tak, prvním naším panelistou by měl být Ondřej Krátký ze společnosti Liftago. Já teď nevím, tady je, ano, už přichází. Liftago je známé tím, že už začalo sdílet nějaká svá data se soukromou správou, takže se asi dozvíme i něco z toho, jak to tady prakticky funguje. Takže Ondřej Krátký ze společnosti Liftago. Dobrý den, já jsem Ondřej Krátký. Jo, děkuju, mám kliker. Já bych reagoval zrovna na Vaška Muchnu, já ho nevidím tady. Super, ten závěrečná myšlenka. Já bych to doplnil ještě, že státní správa by podle mě měla sdílet svoje problémy, nejenom ty data. Ty startupy se v tom ztratějí. Těch dat je opravdu strašně moc, ale kdyby se jako veřejná správa méně bála říct, co vlastně by pomohlo nejvíc momentálně řešit, tak by to hejblo možná s tou startupovou scénou ještě rychleji, aby se chytla ty venture fondy a ty akcelerátory. Já trošku navážu, já spíš jsem se chtěl dotknout té otázky těch biznisových dat a jak to souvisí s těma open datama z státní správy. Pro ty z vás, kdo nás neznáte, my jsme takový startup, který začal už celkem dlouho zpátky, protože nás brzdila celkem daleká vize, to byla vize autonomních aut, která tehdy ještě byla hodně vzdálená, nebo zdála se být hodně vzdálená. Tohle je můj společník Martin Hausblas, který kázal o autonomních autech dřív, než to bylo cool. Tehdy, když jsem společníky potkal, tak se mi snažili přesvědčit, že pojďme dělat platformu, která bude mít tu schopnost správně rozmístit autonomní auta ve městě. Jak jsme zjistili, že ještě nejsou ty data na to, aby jsme to dokázali udělat, což nás hýblo k tomu, aby jsme udělali vlastní startup, který vlastně ty data bude generovat. Protože dřív, než ty data byly, tak nejbližší biznis, který je autonomní mobility dneska, jak známo už je ride hailing, to znamená jako taxi biznis vlastně, nebo digitální taxi biznis, řekněme. My jsme vlastně tím způsobem šli trochu s tím konceptem aplikace, kdy vlastně budujeme spíš jakoby trh než jednoho providera, proto je tam ta aukce, proto je tam ten výběr řidičů, proto zkoumáme preference zákazníků, co v jaký době preferují za řidiče, vozy, ceny, hodnocení a podobně. A nám to dodává určitou konkurenční výhodu, protože vlastně řidičům dáváme možnost, ta řidičská aplikace, v podstatě s tím trhem si zacházet sami. A což nám generuje zase zajímavá data, protože máme vlastně tu stranu
těch dat, kterou naši žádní konkurenti nemají, a to je vlastně vůle toho řidiče. Vůle, jak podnikat na tom trhu, jak prodávat svůj prázdný prostor v tom autě. Takže to je jenom, abyste chápali nějaký jakoby základní východisko pro to, co vám chci říct dál. To, co nám v podstatě znemožňuje zacházet jakoby nějak drasticky s cenou na tom trhu. De facto ten trh stanovuje tu cenu. Jo. Jsme v tom hodně limitovaní dneska vyhláškama, zákonama. Super, že přijde nějaká ta novela, která se chystá. Ona nám hodně umožní vlastně, aby ten pricing těch řidičů byl daleko variabilnější a daleko víc odpovídal té tržní situaci momentálně. Ono vlastně to ukazuje, že byť jsme jako lokální, tak i v té globální konkurenci nám to docela může jít, pokud to děláme jinak. A to, co chceme dělat jinak, je právě ten přístup, jak už k tomu trhu těch digitálních řidičů, tak už k tomu, k těm městům, k těm datům. To, co chci říct, ještě pardon, je jeden velký learning pro mě, a to je, že my jsme v celkem drastickém a hodně dravém biznesu. Jakože extrémně. Je to biznis, který bude ovlivňovat život ve městech strašně moc, protože ať už co se týče dat nebo městské logistiky nebo velikosti HDP, která je sebraná v podstatě jako přepravou lidí po městě, je to jako neuvěřitelný biznis. A neuvěřitelný biznis znamená, že ne úplně všichni zájmy můžou být transparentní, úplně i sdílet data nemusí být úplně vždycky to nejlepší věc. A já vám chci říct jednu prostou pravdu, a to je, že digitální ekonomika je skvělá a má pro spotřebitele všechny benefity, které se dokážete představit a které znáte. A ty jsou jasný. Ty jsou tak jasný, jak každý, když se rozhodujete ve volbách, koho máte zvolit, tak ty argumenty tam jsou taky jasný. Protože ty pozitivní věci jsou, každý hnedka pochopí. A ty se můžou dít dál. To je bohužel taková jako taky smutný learning můj, jakože to není tak, že by někdo musel zakazovat ty pozitivní benefity, takže to je hodně tvrdý biznis a ten spolu přináší nějaký negativní benefity. Na který jsem tady chtěl upozornit, a to je studie vlastně ride-hailingu z 9 největších amerických měst, která probíhala po dobu 5 let, bohužel neměla k dispozici otevřená data nebo sdílená data z těch různých platform. A to je, není jenom jedna platforma, kterou všichni znáte, ale vlastně víc. A ty samozřejmě ta data říkají, no všichni víme, že to je skvělý biznis, že to jsou skvělé služby a ještě lepší technologie, které jsou obdivuhodné. A co už jakoby nebylo patrné posledních x let je, že ty technologie slibovaly jakoby komplementaritu k veřejné dopravě a ty nedoručily. Ten výzkum, který trval 5 let, říká, že 60% těch jízd by se vůbec nestalo, pokud by ty služby tady nebyly. Že by ty stejní lidi buď tu jeli MHDčkem, šli pěšky nebo na kole. To jsou úplně extrémní dopady, na předpoklady, které veřejná správa absolutně netušila, když vůbec se snažila najít cestu k těm platformám, jak je známe. Jo? Ono trošku to simuluje budoucnost autonomní přepravy totiž. To je ta část toho dravýho biznesu. Ten biznis tam potřebuje dostat daleko rychleji dřív, než ta technologie tady ještě je, aby ta uživatelská báze potom přeskočila na autonomní auta. Ale bohužel human-driven cars nejsou tak daleko, co se týče efektivity, jako autonomní doprava. Takže nám teďka jenom naznačujou, jak těžká ta budoucnost může být, pokud budeme žít v Jiříkově vidění jenom těch pozitiv. Jo. A jsem zpátky u těch dat, že jo. Tohle jsou nějaký data prostě z 9 největších amerických měst, ale stejný efekty jsou vidět v Londýně a blíží se to k nám takhle jakoby ze západu. Proto jakoby teďka, když vidím novelu zákona, která je opravdu pozitivní, ale řeší opět ty pozitiva. A stejná novela zákona brání teďka městům, nebo městům ze zákona odnímá možnost reagovat na pravidla taxikářů. Což je přesně ten jediný nástroj, co ta města do budoucna budou mít, aby si poradila s tím trendem. Takže jenom říkám tu souvislost, je potřeba, proč tam píšu, odborná znalost, bohužel ne těch úředníků, ty často mají, ale těch, co o tom rozhodují, to znamená vlády a poslanců, aby neznali jenom ty pozitiva, ale aby znali i ty rizika, protože ty se dají snadno eliminovat a ty pozitiva tady můžou být dál. A pro nás je to důležité jako pro ten soukromý subjekt, jak tady Vašek říkal, my jsme ten biznis. Já se tady nebudu hrát na žádný opravdu láskaře. My jsme ten biznis, ale já chci ten náš biznis založit na tom, aby vlastně mohl využít toho, co dneska se nevyvíjí úplně pozitivním směrem a aby z toho udělal dobrý biznis. Pro mě je to město prostě takový přetížený organismus, ve kterém dneska uporuje strašně moc oběhových systémů úplně zbytečně a nespolupracují s sebou spolu. Je to prostě, jak když si představíte, že na každý logistický problém jsou tady desítky firm, které se snaží vyřešit a každý ho řeší svojí flotilou rozvozové kapacity. A ty flotily spolu nespolupracují.
Jo, to je problém, který já jako firma chci řešit a proto se snažíme jako postupně sdílet nějaká data, aby jsme pinkali takové jako balonky a zjišťovali si, které ty další subjekty s náma chtějí spolupracovat. Pro mě, a my to budeme teďka trošku řešit víc, my jsme historicky byli známí spíš jako to B2C, B2B přeprava v taxíkách, aplikace na taxíky. Čím budeme znát v příštích asi leta, si typnu říct, to nebude jednoduchý problém na vyřešení, tak bude spíš jakoby ta technologie, která se snaží jakoby párovat různý zdroje poptávky tak, aby optimálně vytížila tu přepravní kapacitu, která v těch městech už je, aby se tady nezbytečně musela tvořit nová. My už teďka začínáme koketovat s nějakýma kurýrníma službama, budeme oznovat nějaký e-commerce integrace, ale cíl je ten, že nyní nemá smysl tady tvořit prostě násobný počty digitálních taxikářů, jenom kvůli tomu, že to je tvrdý biznis. Pojďme udělat ten hezký biznis z toho, že budeme optimálně utilizovat ty auta, které v tom městě už jsou. Upřímně stále to zní jako pohádka, ale je dobrý v té pohádce žít, protože jedině tak se tvoří ta realita. Že jo? Takže to je ale nějaký jakoby princip. Proto jsme začali spolupracovat vlastně i historicky s těmi městy. Já doufám, že tady někde Honza Zvára z Brna, data. Je? Není? Jo, super. Tak Honza je takový osvícený úředník, můžu říkat úředník. Jo. My spolupracujeme asi s 3 nebo 4 městama, ale ta brněnská spolupráce byla hezká v tom, že vlastně my na vlastně po takový hezkým talku v Brně jsme zjistili, že vlastně jako Liftago nemá problém nasdílet nějaký data a Honza byl první, který řekl, OK, tak nám nějaký pošlete, my jsme řekli, tak OK, tak do 14 týdnů nebo kolika jsme něco poslali a oni zase o pár týdnů později poslali zpátky nějaký vizualizace, které si z toho svořili. Proč to chci ukázat je, jasně, my můžeme spolupracovat se na daleko větších jakoby projektech někde, ale tohle byl vlastně velmi rychlej způsob, jak město dokázalo ukázat ostatním komerčním subjektům, že je nějaká hodnota z toho ty data sdílet. Samozřejmě jsou obrovská rizika. Tohle to byly nějaké vizualizace v podstatě poptávky po taxislužbě v Brně. V té prezentace, klidně asi bude ke sdílení, tak tam na odkazu je potom celá analýza toho. Já vám chci jenom říct, že vlastně bylo hezký na jednu stranu zjistit, že to město se díky tomu může začít uvědomovat spoustu jakoby souvislostí, ať už se sítí MHD, kterou, jak víme, na západě ohrožují digitální platformy. Pokud budeme ty data si sdílet, tak můžeme najít nějakou optimální hranici, ať už pricingu, anebo rozvoje sítě MHD, tak aby se ty sítě opravdu doplňovaly. Jo. Pro nás je to zároveň riziko, tam ta hořící koule tady, tak to je ten náš korporátní klient Kiwi. Takže my vlastně tím sdílením dat zase dáváme šanc trošku naší konkurenci, tak teďka pojďme a seber vám ten biznis. Zase vám chci říct, to není úplně easy ty data sdílet. Tohle je jenom jedna souvislost, která z toho vyplývá pro naši konkurenci. Jo. A na druhou stranu, když to já řeknu, nebo když mi to řekneme, respektive Honza a tým to zjistili sami, říkají, hele, s vámi díky vy. Říkám, já vím. Tak naopak zjistíme, že můžeme analyzovat zátěž tady dopravní sítě ve špičce, kde ty zaměstnanci Kiwi jezdí do práce. A jestli by náhodou třeba práce města s velkýma zaměstnavatelema na otevírací době, nevím, jak se to říká, my to u nás nemáme firmě, jak se to říká? Pracovní doba, jo, pardon. Tak jak to může vlastně ovlivňovat ta práce města, celkovou zátěž silnic, kterou vidíme na dalším slajdu, který město vyprodukovalo. Krása toho, že to jsme nedělali my, jo, to dělal ten tým města. Takže já tím zároveň chci říct, že my jsme opravdu otevření ty data sdílet, budeme vždycky se dát bacha samozřejmě na to, aby jsme snažili se jako eliminovat ty konkurenční boje, ale trošku můžeme sdílet, aby to mělo nějakou hodnotu. A to, co jsem chtěl říct, je nejenom to, co jsem řekl na začátku, že ty open data a jich je strašně moc a že by bylo fajn vlastně sdílet nejenom ty data, ale ty problémy, aby se firmy a ten biznis víc mohl zaměřit na to, co vlastně na čem stavět ty řešení. Ale taky to, že bychom se mohli snažit vytvářet podmínky, které nás motivují, aby jsme komerčně pro nás, jako pro nějaký stále malou firmu, bylo zajímavé ty data sdílet. Jo? Protože ty největší giganti vám ty data nasdílejí. Oni by ukázali to, co oni nechtějí. Jenom pokud to bude komerčně vhodný pro ně, tak to začnou dělat. A státní správa opravdu může vytvářet jakoby programy pro okruh firm, který sdílejí data, aby je sdílelo dál. Protože na tom někdo ostatní může stavit biznis. Na tom státní správa může odbývat ty skuteční problémy. Takže co říkám, ta myšlenka je, pojďme
pracovat nejenom na tom sdílení, ale na motivaci těch komerčních subjektů, aby to nesdíleli jenom jako když se jim zachce, nebo když občas má někdo čas Liftaga, ale aby to bylo pro nás komerčně výhodné to dělat. Ať už je to veřejný prostor, nějaká podpora asociace, která tohoto sdílí a podobně. Díky moc. Tak, Ondřej Krátký ze společnosti Liftago, která se, jak jsem pochopil, pomalu mění z dopravní firmy ve společnost datovou. To bude zajímavé sledovat určitě. Další prezentující bude Petra Konečná, konzultantka společnosti Deloitte a členka expertní skupiny Evropské komise B2G Data Sharing. A řeč bude o hodnotě dat a také o výzvách, které jsou se zveřejňováním otevřených dat spojeny. Tak, prosím. Dobrý den. Já se předem omlouvám, že mám kapesník, protože znáte to, když to nachlazení přijde ten nejméně hodný moment. Já neočekávám, že by moje prezentace byla tak moc dojemná, že bych tady brečela. A zkouška inteligence? Ne? Tak. A tenhle ten trojzubec. A já ho tam mám jako symbol toho, a proč si myslím, že tady k tomu mám co říct. Já jsem senior konzultant v Deloittech. To je vlastně jeden z těch bodců. Dělám poradenství pro veřejnou správu, vlastně před 8 rokama jsem začala s tímhletím zaměstnáním, když to tak řeknu. Mým hlavním zaměřením jsou smart city, strategické poradenství, datová oblast a startupy. Krásným příkladem vlastně mojí práce je to, co tady uvidíte odpoledne, protože tady bude operátor ICT. A já jsem vlastně před 2 lety byla v tom týmu, kde my jsme stavili strategii Smart City pro Prahu pro operátora ICT. Takže Golemim a celkově datová platforma je vlastně to, co my jsme původně dali v té strategii a to, co z toho pak vyvírá. Takže já budu i moc ráda, když uvidím ten progres, kam se to vlastně vyvinulo. Druhým tím srpem, nebo tím bodcem toho trojzubce, jsou obce v datech. Je to startup, kterým jsem projektová manažerka. A je to startup, který cílí na to, že chce vlastně postavit takové datové zrcadlo obcím, případně krajům. A já chodím mimo ten mikrofon, že? A obce v datech je startup, který porovnává kvalitu života, porovnávají na základě otevřených dat, porovnávají na základě dat, které jsme získali spolupráci s jednotlivými subjekty veřejné správy individuálně. A taky robotickým sběrem se tablovaných internetových portálů. To je vlastně ta unikátní věc na tom projektu. Protože do dnešní chvíle vlastně neexistuje porovnání obcí na základě objektivních dat. Povětšinou, když už existuje nějaké porovnání, tak je to s využitím výběrových šetření, dotazníkových šetření, individuálních rozhovorů, ale nikoli objektivizovaných dat, tak jak to máme my v tomhletom. Předtím, to, co tady bylo už zmíněno, jsem členkou expertní skupiny Evropské komise, která vlastně byla založena v loňském roce, protože Evropská komise si uvědomuje nezbytnost a důležitost sdílení dat soukromého sektoru veřejnému sektoru. O čem tato expertní skupina je? My jsme vlastně forma poradního orgánu Evropské komise, kdy máme 3 základní cíle. Prvním cílem je vlastně identifikovat dobrou praxi. Tam, kde opravdu to sdílení toho soukromého a veřejného sektoru funguje. Druhým cílem je vlastně identifikovat právní, ekonomické, technické překážky, které brání tomuhle sdílení a dát návrhy řešení toho, jak vlastně se přesto dostat, jak je překonat tyto překážky. A třetím cílem bez pochyby jsou obecná doporučení, jak vlastně nastavit tuto spolupráci, aby to mohlo fungovat. Já se tímhle plynule přesunu k tomu, jaká je hodnota dat. Mohli bychom tady teď začít krásnou debatu o tom, že data mají ekonomickou hodnotu, mají hodnotu na základě reputace, společenskou, systémovou. Ale do toho já jít úplně nechci. Ty data mají hodnotu jedině v ten moment, kdy jsou využívána. Můžeme tady mít 350 milionů datasetů a když budou ležet, někdo se s nima nebude nic dělat, tak jsou úplně k ničemu a hodnotu nemají. K tomuhle se i váže vlastně teďko, vlastně pan Muchna tento taky zmiňoval, hlad po transparentnosti, hlad po datech. Já jsem v tomhletom směru, mě ten hlad po datech přijde až šílený. V tom smyslu, že si nemyslím, že vždycky to je benefitní.
A nemyslím si, že lidi dost často umí vlastně vyhodnotit, kolik dat reálně potřebují. Jo, protože v tuhle chvíli, kdy já přijdu ke svému klientovi a klient řekne, já chci všechna data. A pak přesně sbíráme datasety a reálně nikdo nevyužije. A mě se vždycky vybaví příběh právě mého kolegy z expertní skupiny, který pracoval pro stát New York. Stát New York vlastně oslovil datové experty s tím, že potřebovali monitorovat výskyt chřipky ve státě. Pro ně velmi důležitý aspekt, prostě zdravotní stav obyvatelstva. A bych vás možná teď trošku aktivizovala, že bychom si dali rychlou anketku, jenom také rychlé hlasování. Já bych se vás chtěla zeptat, kolik si myslíte, že bylo reálně potřeba datových proměnných na tenhle monitoring, na monitoring výskytu chřipky v New Yorku? Já vám dám tři možnosti. První možností je, že stačila jedna proměna. Druhou možností je, že těch proměn bylo 2 až 10. A třetí možností je, že jich bylo 11 až 20. Tak jo, takže když byste pak využili teda ty ruce a zahlasovali jsme si, takže kolik si myslíte, že finálně bylo použito těch proměnných? Kde je pro variantu číslo 1, že to byla jedna proměna? Super. Teďka ta druhá varianta, 2 až 10. Perfektní. A ta třetí, 10 až 20, 11 až 20. Jo. A byla to jedna. Byla to jedna, protože oni ve finále opravdu zjistili, že jediné, co potřebují, jsou vlastně data registrovaných pacientů. To, když přijde k tomu doktorovi a doktor určí, ano, vy máte chřipku. A tohle je vlastně koncept takzvaných minimum viable data. Jo, to je, kolik dat opravdu potřebujete, aby se ten problém byli schopni řešit a kdy vlastně můžete přestat hledat ty další. Jo, protože ten hlad po těch datech občas pak způsobuje tu paniku, že teda si nasbírám těch 350 datasetů. Výzev tohohle sdílení mezi soukromým a veřejným sektorem je strašně moc. Mohli bychom tady mít jako 10-hodinovou diskuzi na to, jaké to jsou. Já bych tady zmínila jenom ty největší, které vnímám já ze svého pohledu. Tím, že pracuju pro veřejnou správu v rámci našich projektů, tak se umím cítit do veřejné správy. Vidím ty problémy, které se tam dějí. Fenoménem dnešní doby je vendor lock-in. Vlastně uzamčení veřejné správy s dodavateli. To je neuvěřitelná výzva, které vlastně jakoby v dnešní době opravdu veřejná správa čelí. Další, to zmiňoval i pan Muchna, jsou vlastně ty kapacity. Tak, jak je ten náš stát v tuhle chvíli prostě nastaven, tak není tam kompetitivní prostředí, aby veřejná správa mohla nabídnout to stejné, co soukromý sektor a dokázala tam přitáhnout nejvíce talentované lidi a největší experty. Protože prostě ty platy nejsou schopné dát tak dobře a není tam ani vlastně ta koncentrace, kde by ty lidi se mohli společně rozvíjet a růst dál. A třetí výzvou tohohle sdílení těch soukromých dat je samozřejmě ta kvalita. Ten veřejný sektor musí věřit, že ta kvalita dat, kterou poskytuje ten soukromý sektor jemu, je opravdu kvalitní, že ta kvalita je odpovídající. A teď se můžeme bavit, jak teda tu kvalitu budeme definovat. Ono je samozřejmě ta výzva hnedka i v tom protipólu toho soukromého sektoru, který stojí před tím, že jaké požadavky ta veřejná správa na mě reálně může mít? Jestli jsem datová firma, která opravdu přímo mým produktem jsou ty data, anebo ty data jsou jenom jako byproduct, tedy vedlejší produkt vlastně mojí činnosti. Co ta veřejná správa po mně může požadovat? Jakým způsobem to budeme předávat? Výzvou je jednoznačně i další sdílení dat. Když soukromý sektor poskytne data veřejné správě, bude ta veřejná správa pak moct sdílet jako otevřená data? Jak to bude ukotveno formálně? A pak jsou tam samozřejmě takové ty výzvy, které jsou společné oběma subjektům, ať už té veřejné správě nebo tomu soukromému sektoru. A to je důvěra. Důvěra vlastně obou aktérů, že věří, že dělají oba dva to nejlepší možné. Je tam taky třeba ochrana citlivých údajů. To je v České republice a v Evropské unii velmi nenáviděné GDPR, ale tohleto GDPR je to, co nás chrání před tím, že nejsme ve stavu jako v Americe, kde už v tuhle chvíli se prostě na žádosti o hypotéku využívají data prostě z
mobilních náramků ze sportovních aplikací. To jsou super citlivá data. Já se napiju jenom ještě. Já jsem člověk, který je zaměřený na řešení a moc nemám ráda filozofické debaty, protože nevěřím, že to tolik vede k řešení. Tak jak já vnímám, aby tady ten koncept, to sdílení soukromého sektoru a veřejného sektoru mohlo fungovat, tak jeho vlastně prosazujeme v rámci té expertní skupiny. Je to, aby ta regulace byla co nejnižší. My nechceme žádné detailní popisy, taxativní výčty, tak, jak mají data vypadat, jak vlastně to jednotlivé musí být, aby to fungovalo. My to chceme stavět spíše na základě principů a zásad, které musí být dodržovány, protože vždycky můžete jít do pekla s tím, když se budete snažit něco popsat do maximálního detailu. Zejména v této oblasti, která v datech je neuvěřitelně progresivní. Jak víme, že bude, jak bude vypadat sdílení dat za 5 let? Já si myslím, že tady nikdo z nás není úplně ten, kdo by byl schopen říct, jak to reálně bude. Samozřejmě jsou tady nějaké predikce, ale reálně to nikdo nevíme. Určitě bych taky podpořila v tom řešení open sourceové řešení. Tak, aby jsme se vyhnuli dalším vendor lock-inům, které prostě dělají problémy nejenom té veřejné správě a konsekvenčně samozřejmě občanům. Podpořili tu veřejnou správu v tom, kde nemá ty kapacity, aby ty řešení měly smysl pro ně, aby ty data pro ně byly využitelné, aby tam měly tu podporu té reálné využitelnosti. Já si osobně myslím, že dalším aspektem, který tady je hrozně důležitý, je mít nějakou autoritu. My vlastně navrhujeme jistý subjekt, který by fungoval jako prostředník mezi soukromým a veřejným sektorem. Ten subjekt, jeho role by měla být vlastně ta kontrola těch dat, to očištění, to, že bude jasné, že ty data nejsou nějakým způsobem vychýlená, to, že se opravdu dají dál použít. V rámci Polské republiky se do této role začíná pomalu jistě stavět statistický úřad a je otázkou, jestli i v českém prostředí třeba tohle bude jeho budoucí role. I zajímá z toho titulu vlastně té reputační jistoty, protože českému statistickému úřadu se věří. Věříte, že když mu dáte data, tak je opravdu použije jenom pro ten účel, který deklaroval a nepoužívá je pro žádný jiný účel a nepřeprodává je někam dál. Posledním... Čím bych to tak ukončila? A já si myslím, že aby všechno tohle mohlo fungovat, tak musí to vždycky být postavené na velmi kvalitní value proposition. Protože pokud ta value proposition bude, tak v tu chvíli veřejný a soukromý sektor spolu bude spolupracovat. Pokud nebude, tak spolupracovat nikdo nebude. A data jsou neuvěřitelným aktivem a já věřím, že jejich efektivní využívání nám může zvýšit kvalitu života. Tak ať se to děje. Děkuju. Tak, děkuju za to, že kladete na Slido dotazy. My se k ním dostaneme pak v rámci toho panelu, aspoň určitě tedy k některým těm nejzajímavějším. Uvidíme, jak nám to bude vycházet časově. Já teď pozvu sem na podium dalšího řečníka, tím je Michal Hrušecký ze sdružení CZNIC, které se kromě toho, že se stará o českou národní doménu, stará také o jiné věci a například experimentuje s hardwarem a z toho hardwaru se dají dostat také docela asi zajímavá data. Tak, je to vaše. Děkuju. Tak, dobrý den. Jak už bylo řečeno, moje jméno je Michal Hrušecký a jsem ze sdružení CZNIC. Já bych začal tím, že v krátkosti představím, co vlastně jsme a co děláme. Jak už bylo řečeno, náš hlavní povinnost je správa české domény, ale celé naše sdružení je tak trochu zajímavé, protože my nejsme ta typická firma, která se snaží maximalizovat naše zisky a vydělat spoustu peněz. My máme nějaký stabilní příjmy, ale snažíme se je využívat tak, aby jsme udělali svět lepším.
A náš cíl obecně jako sdružení není maximalizovat zisky, ale prospět světu. Takže si můžeme dovolit i věci, které by si normální firma nemohla dovolit, protože by jim to akcionáři nedovolili. Krom toho, že spravujeme českou doménu, děláme i nějaký vývoj softwaru, děláme nějaký vývoj hardwaru. A protože si můžeme dovolit dělat věci tak, jak si myslíme, že jsou správně, tak všechno děláme otevřeně, všechen software děláme open source a k tomu hardwaru taky dodáváme hromadu dokumentace, která není úplně zvykem. Já konkrétně v CZNIKu pracuji na projektu, který se jmenuje Turis. A to je projekt, který vlastně začal kvůli tomu, aby jsme měli nějaká zajímavá data. Začínali jsme tím, že nás zajímalo, jak vlastně vypadá situace u lidí doma. Když máte doma připojení k internetu, tak kolik lidí se snaží vás napadnout, kolik lidí se vás snaží nějak zneužít a vloupat se do vašich routerů a vloupat se do vaší domácí sítě. Tyhle ty data jsme neměli k dispozici, tak jsme udělali projekt, vyrobili jsme si vlastní router a rozdávali jsme po České republice s jedinou podmínkou a ta podmínka byla, že člověk dostal od nás router a dovolil nám, aby jsme sbírali tyhle ty data. Routy jsme rozdali, spousta dat jsme nazbírali a data sbíráme i nadále. Samozřejmě, jak jsem říkal, výstupy jsme dávali otevřeně k dispozici, samozřejmě po nějaké vlně anonymizace a ty výstupy jsou pořád k dispozici. Zároveň jsme zjistili, že po tom routu, který jsme udělali, je docela velká poptávka, takže nám z toho vzniknul i nějaký biznis, který opět financuje to, aby my jsme mohli sbírat víc a víc dat a lidi se nám připojují a sbírají nám ty data i dobrovolně. I když nedostali výměnou router, ale prostě vidí, že to sbírání dat, s kterým jsme začínali, přináší pro ně dostatečnou výhodu a chtějí nám ty data posílat i dobrovolně a chtějí s námi na tom spolupracovat. Tak když jsem říkal, že sbíráme nějaký data, tak co to vlastně sbíráme? Sbíráme nějaký firewallový logy, to znamená, kdo šel a snažil se připojit do vaší sítě, kdo to zkoušel. Máme potom data o tom, na které služby se snaží útočníci útočit, kdo to byl, odkud byl. Dá se to potom, vzhledem k tomu, že jedna z našich aktivit je, že v rámci CZNIKu máme nějaký bezpečnostní tým, který komunikuje s ostatními bezpečnostními týmama po celém světě i s různýma firmama, tak dají se v tom hledat, jaký jsou teďka populární útoky a tak dále. Zároveň máme nějaký další data, kdy se snažíme předstírat, že jsme, že ten náš router je nějaká služba, která se dá zneužít. A snažíme se toho útočníka vlákat a zjistit, jak se vlastně chová a co se tam pokouší dělat. Opět tyhle ty data jsou k dispozici, zvlášť když jsme začali s tímhle tím projektem, tak jsme to dělali čistě pro nás, dělali jsme to čistě pro naše routy. Pak jsme zjistili, že poptávka je nejenom po těch datech, co z toho vypadávají, ale že lidi mají tendenci, když vidí, že z toho vypadává něco užitečného a že ty data jsou k něčemu používaná, tak mají i tendenci se nás ptát, jestli by nám mohli přispívat data. A lidi nám chtěli posílat data. Takže jsme ten celý, jednu část toho projektu jsme už osamostatnili, jmenuje se to Honeypot as a Service a umožňujeme lidem nejenom na našich routech, ale kdekoliv nainstalovat si nějakou službu a lákat útočníky, chytat útočníky, sbírat data o tom, kdo jak útočí. A ty data jsou potom veřejně publikovaná. My děláme zároveň i nějak automaticky zpracováváme tyhle ty data a vizualizujeme je. Takže člověk, když by člověk sbíral ty data sám, tak samozřejmě si je může sbírat sám pro sebe a uvidí, co tam ten útočník udělá. Ale dělat si z toho potom nějaký grafy už je zase nějaká práce navíc. A tohle my všechno pro ně uděláme, pro ty lidi. A zároveň si to může porovnat s globálníma statistikama a s globálníma výstupama.
může se podívat, jak útočí lidi na ostatní a jestli on je zrovna nepopulární v jedné konkrétní zemi, zatímco všichni ostatní jsou nepopulární někde jinde. Tak pořád tam máme spousta dat, které sbíráme jenom z našich routerů. Snažíme se postupně teďka ten systém nějak inovovat a přepsat, aby jsme opět to mohli otevřít a mohli jsme dovolit dalším lidem přispívat. Všechny tyhle ty data potom samozřejmě publikujeme a budeme se snažit publikovat i víc do budoucna nějaký výstupy z těchto dat. No a další zajímavá věc, kterou máme, je Netmeter. To byl separátní projekt. Je to projekt pro měření rychlosti připojení na internetu. Takových služeb je spousta. Čím my se lišíme, je, že všechny výstupy z tohoto měření jsou opět k dispozici jako otevřená data. Když použijete tuhletu službu, tak vy máte změřenou linku, máte z toho nějaký grafy, ale zároveň máme mapu republiky, kde je vidět, kde je rychlý internet, kde je pomalý internet. V těch datech se dá vyhledávat. Můžete si zjistit, jaká je průměrná rychlost připojení pomocí mobilních telefonů a podobně. Co z těch dat teda nějak produkujeme na naší straně? Máme pár takových hezkých výstupů, které už jsou předzpracované ty data v nějaké podobě. Jedno z toho je PortTrend, kdy máme webovou aplikaci, kde si můžete zadat, jaký port by vás zajímal a ono vám to ukáže, kolik útočníků v čase se snažilo vloupat. Máme službu, kterou nazýváme Am I Hacked, a to je služba, která vlastně zadáte tam svoji IP adresu a ono vám to řekne přesně to opačné. Řekne vám to, jestli jsme zaznamenali nějaké pokusy o vloupání z vaší IP adresy. Což je služba, která je zajímavá i pro nějaké ISPky nebo poskytovatele internetu. Takže máme k tomu i nějaké API a nemusíte procházet všechny ty jednotlivé zdroje dat, které máme, ale tady už máte nějakou agregovanou službu, která to dělá. No a z Netmetru a Haasu, o tom jsem víceméně mluvil, produkujeme nějaké grafy a statistiky, které jsou lehce srozumitelné a pro normálního člověka, pro běžného člověka má smysl se zapojit do toho projektu, už jen kvůli tomu, že dostanete pěkný grafy a pěkný statistiky, ale zároveň zatím je vidět to, že ty data, které tam přispěje, nejsou jenom pro nás, jako pro firmu, ale může je potom použít kdokoliv. Máme z toho ty výstupy, které se dají zpracovávat a může na tom pracovat kdokoliv další. Tak závěrem, proč vlastně otvíráme ty data a proč děláme otevřená data? No, jeden z důvodů je, že když ty data jsou otevřená, tak není jenom naším zájmem ty data sbírat. My jakožto CZNIC můžeme oslovit spoustu lidí a taky se nám to daří, ale zároveň pokud ty data budou prospěšné ještě někomu dalšímu, tak ten může oslovit i další lidi. Když se někdo dozví, že máme otevřená data, začne si má něco dělat, tak bude i jeho zájmem, aby nám poslal víc lidí, kteří nám pomůžou ty data sbírat. Zároveň vzhledem tomu, že my se zaměřujeme na ty obyčejné lidi, tak pokud vidí, že to, co nám přispějou, neskončí jenom u nás, ale že to můžou dostat ty data kdykoliv zpátky, navíc i od všech ostatních, tak je v tom vidět další přidaná hodnota. Nepřispívají nám jakožto jedné firmě, ale přispívají globálně všem. A jedna z hlavních výhod je, že přece jenom jako firma jsme pořád relativně malá a máme spoustu nápadů, máme spoustu lidí, kteří s těma datama něco dělají, ale určitě nás není 6 miliard. Takže když ty data otevřeme, tak může ty data začít používat
výzkumu kdokoliv. A může přijít z nápady, které by nás nikdy nenapadly. Může nad tím začít realizovat něco, co by nás v životě nenapadlo. A vzhledem k tomu, že velká část těch našich dat je o bezpečnosti na internetu, tak pokud někdo přijde na nějaký super geniální způsob, jak ty data zpracovat a jak odhalit ty útočníky, jak bránit lidi na internetu, tak to je cíl našeho projektu. Tak pokud na to nepřijdeme zrovna my a přijde na to někdo jiný, tak jsme uspěli. Vzhledem k tomu, že je dáváme k dispozici otevřeně a bez přihlašování, tak nevíme 100% kdo je používá, ale už jsme se s pár lidmi bavili. Víme, že CESnet něco z toho používá, zase jako vstup do nějakých jejich analýz a snaží se s tím taky něco odhalovat. Bavili jsme se s nějakými studenty, kteří říkali, že to zní zajímavě a že by to rádi využili ve svých bakalářkách, diplomkách a podobně. A to je další typ potenciálních konzumentů těch open dat. Studenti na vysokých školách vždycky snaží se přijít s nějakýma chytrýma, inovativníma řešeníma, ale typicky jim chybí ty data, nemají na čem pokusovat, nemají na čem si ověřovat ty svoje teorie a pokud dostanou nějaká open data, tak mají na čem to stavět. No a jak už jsem říkal, tak my všechno děláme open source. Jedna z otázek byla, proč vlastně dělat open source, tak moje protiotázka je, jak byste dneska chtěli dělat software. Ale hlavní věc je, zvlášť když my sbíráme relativně citlivá data, tak je velký rozdíl, jestli to sbírá aplikace, kterou si ten člověk může stáhnout, nainstalovat, pročíst si ten kód, může si kdokoliv zkontrolovat, co to dělá, anebo jestli vám někdo pošle aplikaci do mobilního telefonu, která chce přístup k úplně všem datům, co na tom telefonu jsou, a řekne vám, věřte mi. Zároveň, krom toho, že nám ten open source dává jakousi větší důvěru těch lidí, tak nám pomáhá, aby jsme mohli začít rychlejc a mohli jsme s těma datama dělat víc, protože spousta toho už je někde napsaná a můžeme začít stavět na tom, co vybudoval někdo jiný, obohatit to a přidat tomu nějakou další hodnotu. Na druhou stranu zase nám to pomáhá v tom, že nový nápady nemusíme řešit jenom my, že když někdo chce stavět něco nad našima systémama, nad našima datama, tak může vzít ty naše zdrojové kódy, může začít to rozšiřovat o nové myšlenky, o nové nápady, o nové analýzy, zkoušet si to spouštět. Může to začít spouštět na zařízeních, které by nás ani nenapadly. A může nám začít posílat data od někud, kam bychom se my jinak nedostali. A může začít řešit problémy, které my aktuálně neřešíme a který budeme řešit až za 5 let a může nám je vyřešit dopředu a my potom už budeme mít problém vyřešený. Takže tolik k tomu, co my děláme a proč to děláme. Děkuji za pozornost. Tak teď nás čeká ještě jedna prezentace a pak už slíbené odpovědi na otázky. Čtvrtým prezentujícím bude Petr Macek ze společnosti Credit Check a tady se asi dostaneme k tomu, jak opravdu v praxi třeba nějaká firma využívá otevřená data pro biznis a já předávám mikrofon. Tak dobrý den. Je to zapnutý? Jo. Mé jméno je Pavel Macek. Petr u nás taky pracuje v Credit Checku a já mám téma, který se týká toho, že data se nejenom otevírají, ale že letos už minimálně po třetí jsme narazili na to, že se nám data, a to i data, na který jsme zvyklí desítky let, nebo nevím, jako Credit Check, ale jako trh, zavírají. Takže... To je asi blbá strana. Tak,
Já jsem tady jako zástupce komerčního subjektu, který vlastně data veřejná sbírá, nějak je organizuje, čistí a následně prodává v podobě služby zákazníkům, kteří za to čekají nějaký komfort, nějakou úroveň servisu. A já bych tady jenom uvedl trochu jakoby na pravou míru, že pro nás otevřená data jsou až jakoby nějaký stupeň dat, kterými vždycky úplně jako v té celé šíři té definice otevřených dat třeba ani nepotřebujeme. Jo? Pro nás jako otevřená data jsou třešnička na dortu, je to fajn, šetří nám to náklady, protože na čem by dělalo 10 programátorů v vozovkách, tak může dělat půl programátora, ale pro nás úplně dostatečná jsou, když jsou ta data dostupná, jo? Když jsou třeba i v PDF-ku publikovaná různě prazvláštně, na CDčku a tak dále, jako s těmi si poradíme, je ale důležitý, aby vůbec ta data byla. No, když jdu takhle od konce, tak úplně ten první krok, to jsou, tam, jsou i data, která jsou zamčená, nemyslím tím třeba data typu registr obyvatel nebo zdravotní dokumentace, která jako z principu ani dostupná nikdy být nemůžou, myslím s tím spíš zamčená data, se kterými může obchodovat jenom někdo, já nevím, jestli vás třeba napadá nějaký takový typ dat, třeba bankovní registry, jo, ve všech zemích jsou taková jakoby monopolizovaná data, se kterými se běžně obchoduje a docela za zajímavé peníze, ale těch subjektů, které se k tomu dostanou, je jenom pár. Takže já mluvím hlavně o těch dostupných datech a řeknu teda pár věcí k tomu, jak my je využíváme. My sbíráme data o českých a slovenských firmách, desítky zdrojů a cílem těch dat, proč to od nás zákazníci kupují, je snižování kreditních rizik. Ty data taky předvyhodnocujeme a část toho dáváme taky neúplně podle definice otevřených dat, ale dáváme je zdarma širokému trhu několika desítek vývojářských firm. Ukážu potom nakonec. Jenom v rychlosti dovedete si asi představit některé z těch registrů na začátku obchodní živnostenský rejstřík registr RES, což jakoby pro některé je synonymum taky slova RES. A když si podíváte na Open Data Wishlist, tak si uvědomíte, že z těch desítek požadavků, které tam za ty roky od roku 2016, nebo od kdy je to sbíráno, jsou nazbírány, tak minimálně každý pátý z těch požadavků se točí kolem těchto prvních třech registrů nebo registru ARES. Jo. Takže jsou to jakoby i komunitou v České republice registry, které jsou z hlediska otevřených dat opravdu požadovány. Pak tam jsou různé evidence plátců, neplátců DPH, nespolehlivých plátců DPH, insolvenční rejstřík, dlužnické databáze a tak dále. Tohle je mix dat, která jsou některá i otevřená, ale většina z nich jsou spíš jako dostupná a my si z nich ta otevřená pro naše uživatele teda děláme. Takhle to potom vypadá, ten informační servis pro zákazníka, kdy on vlastně všechna ta data, ať už teda otevřená nebo jenom dostupná, v námi předzpracované podobě dostane takhle na jeden takový jako rychlý dashboard, kde dostane prostě to, co od nás očekává. No a teď teda k tomu smutnému tématu těch mizejících dat. Vlastně, jak jsem říkal, letos už se tady objevila třetí zpráva o tom, že některá data nejsou. Já mám teď tady na pár slajdech průřez mojí pamětí za posledních několik let o tom, jak data různě mizí. Obchodní rejstřík je od roku 2012 bez rodných čísel, což jakoby asi si dovedeme představit, proč od té doby tam jsou kombinace jména, příjmení, data narození, což je věc, ze kterou určitě umíme pracovat. Přeskočím to, že tenhle registr rok nefungoval, už jsme na to možná všichni radši zapomněli, ale to je taky vlastně trošku mizení, když vám jeden registr na rok zmizí, ačkoliv zase desítky let předtím fungoval.
No, u toho obchodního rejstříku my spíš jakoby ten stávající stav považujeme z hlediska využití pro naše zákazníky jako dostatečný. Spíš vidíme rizika toho, co by mohlo přijít, protože objevují se tady různé nápady, třeba Asociace malých a středních podniků asi před půl rokem nebo před rokem přišla s nápadem vykuchat z obchodního rejstříku kompletně všechny adresy vlastníků a statutářů s odvoláním na ochranu osobních údajů. V každém případě existuje tady 20 tisíc SROček, který mají statutáře nebo vlastníka s trvalým bydlištěm na radnici, jo, což je třeba věc, která každýho z vás, jako pokud takovýhle SROčko s váma bude chtít vstoupit do obchodního vztahu, zajímá tím, že by se tyhle adresy z obchodního rejstříku vyhodily, tak prostě nemáte šanci, kdo před váma stojí. Další takové jako riziko, který teda spíš jako jsem si možná vymyslel, doufám, že nenastane, ale jakoby paralelně k obchodnímu rejstříku tady je na základě nějaký normy evropsky vytvářen rejstřík skutečných vlastníků firem, který jakoby v různých zemích je veřejný nebo neveřejný. V České republice je zatím neveřejný, ale na základě tlaku z Evropské unie by jakoby to napříč celou Evropskou unii mělo být ve všech státech veřejné, ale už jsem zaregistroval v Hospodářských novinách v únoru informaci o tom, že se chystá zveřejnění toho vlastníka jenom v podobě jméno, příjmení a město, jo, což je jako zase pro nějaké, my bereme dostupný data, my si fakt, jako když nám je ta dáte v PDFku, tak my je prostě zpracujeme, ale pokud nám tam dáte informaci, že vlastníkem firmy je Pavel Macek Pardubice, tak jako z toho tohle neuděláme. Jo? A to je to, co po nás potom ti zákazníci chtějí. Oni říkají, my tady máme povinnost, někteří třeba i ze strany regulátora, dohledávat konečné majitele firem, platí si nějaký informační servis za pár tisíc měsíčně a ve chvíli, kdy tam nedáte ani datum narození, ani adresu toho člověka, tak prostě žádná IT služba jako s takovou úrovní informace nemůže pracovat. Další příklad mizejících dat. Kolem roku 2015 zmizelo trvalé bydliště živnostníka. Zase tam jako odkazu na tu praxi bydliště živnostníků na obecních úřadech. Těch tam byly desítky tisíc. Do roku 2015 RŽP rozlišoval mezi adresou bydliště a adresou podnikání. Teď už je tam jenom adresa podnikání. Jo. Docela čekám, že přijde někdo s nápadem odstranit i adresu sídla podnikání. Ale doufám, že ne. Jo. ČSÚ, to je jedna z těch věcí. Jsem rád, že tady jsou zástupci Českého statistického úřadu. Na začátku roku to vypadalo poměrně děsivě, protože jakoby trh je, bych řekl, já se pohybuju na trhu od roku 2003, už z té doby pamatuju, že jakoby Český statistický úřad běžně prodával každý rok v lednu informace o obratech všech firem. Teď v lednu jako přišla docela špatná zpráva, že prostě nebudou prodávat už nic, což nakonec s tím odkazem na vyjádření pověřence na ochranu osobních údajů, že minimálně u těch živnostníků to zasahuje do jejich osobnostních práv. Nakonec jakoby naštěstí byla s Českým statistickým úřadem řeč, jako vyslyšeli asi velkou stížností od uživatelů, kteří fakt jsou dlouho na tyhle data zvyklí, tak uvolnili aspoň ty právnické osoby. Jo, k tomu bych jenom řekl, že jako chápu, že co řekne pověřenec na ochranu osobních údajů je dneska asi nad zákon, ale jenom bych připomněl, že na Slovensku nakupujeme od obdobné instituce ta samá data, tam prostě ty data jsme v lednu kupovali tak jako vždycky, takže tam si pověřenec pro ochranu osobních údajů myslí něco jiného, ačkoliv vychází z jedné normy GDPR. Další jakoby nešťastná věc jsou závěrky, pominu to, že tady není registr účetních závěrek, tak i kdyby byl, tak vlastně teď bude třeba v porovnáním Slovenskem úplně nepoužitelný, nebo z velké části nepoužitelný, protože od roku 2016
naprostá většina českých firem, protože tady jsou ty kritéria, aktiva, půl miliardy, roční úhrad, úhrn obratu, miliarda a 250 počet zaměstnanců, takže tohle vlastně jako tomuhle kritériu vyhovují možná top 100 českých firem, zbytek x set tisíc aktivních českých firem spadají do úplně jiného intervalu, tak u všech těchto menších firem prostě dostanete jenom aktiva a pasiva, a to ještě v nějakém zkráceném rozsahu, takže zatímco doteď jsme byli zvyklí na závěrku třeba o 20 řádcích, tak dostanete, nebo ještě o víc, tak dostanete u části firem závěrku, nebo u většiny firem závěrku o 8 řádcích, zase jako dělat nějaké analýzy směrem k transparentnosti toho podnikatelského prostředí je skoro jako nemožné. Pak takové jako věci, které třeba nás trápí míň, ale je to spíš jakoby doklad toho, že ta data mizejí, zase tam bude asi zatím trošku ta ochrana osobních údajů, kontroly České obchodní inspekce, jako skvělý projekt otevřených dat. Když jsme to viděli, hned jsme potom skočili, doplnili jsme to do těch našich informačních služeb. Zase problém je v tom, že je tam asi 180 tisíc kontrol od roku 2013, jo, jako ta čojka vždycky může říct, koukejte, jako makáme, děláme každý rok desítky tisíc kontrol, blbý je, že u poloviny těch kontrol nejsou data, protože se týká živnostníků a už budu... Stejný příklad příjemci dotaců státního zemědělského informačního intervenčního fondu, pokud jste živnostník, tak se tam dozvíme jenom jméno, příjmení, město. A co nás trápí hodně, v průběhu druhé pololetí loňského roku zmizely tady u tří zdravotních pojišťoven informace o dlužnících. My taky poskytujeme, jak jsem říkal, některá data zdarma, není to úplně, je to něco na cestě směrem k otevřeným datům. Každá vývojářská firma, která vytváří nějaký informační podnikový systém, může pro své zákazníky u nás dostávat výsledek té analýzy semafor červená, oranžová, zelená před vyhodnocení potenciálního rizika firmy zdarma. Takže děkuju za pozornost. Děkuji. Já teď poprosím všechny řečníky, aby si přišli sednout tady dopředu před vás. A já se rovnou podívám, co všechno máme na slajdu za otázky a vrhneme se na ně. Bude to zajímavé, protože vlastně složení řečníků je velice různorodé. Máme tady zástupce sdružení vlastně neziskového, byť, jak jsem slyšel, tak v části ziskového, zástupce firem, poradenské společnosti a podobně. Tak uvidíme, jak to zvládneme. Začnu třeba touhle nejpopulárnější zatím otázkou. Dobrý den, opravdu vidíte hlad širší veřejnosti po otevřených datech? Není to pořád jen záležitost malé open datové komunity? To je asi reakce na to, co říkal Václav Muchna v té své úvodní řeči. Tak opravdu je tady ten hlad, nevytváříme si ho jenom tady my na konferenci a v té malé komunitě, která se otevřeným datům věnuje. Já jsem v první řadě říkal, že je hlad po transparentnosti obecně. A ta otevřená data je jedna z cest, jak tu transparentnost, jak ji dosahovat. Takže moje odpověď je, já opravdu vidím výrazně větší hlad po transparentnosti, jak v České republice, tak to vidím jako celosvětový trend. A otevřená data mi do toho zapadají jako způsob, jeden ze způsobů, jak tu transparentnost dotahovat. A výsledky voleb tomu můžou a nemusí nasvědčovat, ale prostě ten hlad po té transparentnosti i z hlediska třeba mediální scény a podobně si myslím, že jako je neodiskutovatelný. Já poprosím o odpověď možná všechny panelisty, jestli můžete krátce aspoň na to zareagovat. Já si myslím, že... Ta širší veřejnost se taky dost často několikrát za den rozseká na několik jako velmi úzkých veřejností a já můžu být celý den v práci součástí úzkého výseku veřejnosti finančních ředitelů a tam prostě jako mám ten hlad naprosto jako jasně vyformulovaný. Pak možná jedu domů a tam už jako třeba o tom přemýšlím jinak. Jo.
Tak my pracujeme hlavně s nějakou komunitou informačních lidí zabývajících se informačníma technologiemi a tam je docela hlad po tom, aby když něco neděláme tak, jak by si představoval ten konkrétní člověk, což každý člověk má milion názorů, jak by se mělo něco dělat a každý ví, že by se to mělo dělat podle jeho názoru a ví, jak to udělat lépe než my, tak ty lidi mají alespoň doufají v to, že můžou si to zkusit udělat sami a je to jakási odpověď pro ně a každý může po práci si s těmi daty hrát a dělat si ve volném času datového analytika a vývojáře. Takže tam zrovna v té IT komunitě myslím, že ten hlad po těch datech a po tom otevřeném softwaru je docela významný. Tak já bych ve společnosti bych souhlasil určitě s tím obrovským hledem po té transparentnosti. A teďka jsem zrovna navštívil Piráty, byť ti nevolím, ale část věcí je mi hodně sympatických, tak se teďka snaží něco podporovat v této oblasti. Takže s tím hledem souhlasím, zároveň vidím obrovský jakoby kontrast jiného problému, a to je zahlcení informacema. Proto jsem zmiňoval ten problém, že ty původci těch dat by zároveň měl být, nebo někdo blízký jim by měl být ten, kdo ukazuje, jaká část těch dat nebo jaký problémy, na které ty data ukazují, jsou ty, co si by zasloužily momentální řešení, ať už to ukážou pro ty startupy nebo pro veřejnou správu a podobně. Takže hlad ano, ale zároveň ten hlad potom nasměrovat, jo, což je velmi tenká hranice, protože ty samý lidi, kteří nechtějí transparenci, tak by nejradši ukazovali na jiný problém, který se mají řešit. Já s tím také souhlasím. Já si myslím, že ten hlad je hlavně po využitelných informacích, což je vlastně to, co tady říkal pan Krátký. Já si myslím, že i hlavně tenhle vzniká, když má člověk porovnání. Když se podívá opravdu, jak to funguje v zahraničí, a tím, jak jsem v té expertní skupině, tak jsem tam vystavená vlastně tomu, jak to funguje jinde. A já si vždycky připadám, že jsme prostě v době neandrtálství u nás. Že je to prostě neuvěřitelný, jak můžeme být tak neuvěřitelně pozadu. Jo. Takže podle mě, když má člověk to porovnání, když ví, co kde je možné, kde by možno vidět, jak otevřená data mohou fungovat, tak tu chvíli si uvědomuje, že ten hlad tady musí být velký. Děkuju. Jeden dotaz, ten míří asi také ještě na prezentaci Václava Muchny, týká se open source. Open source a státní správa, jde to vůbec k sobě, co bezpečnost, udržování systému, kapacity, tři tečky, dalších spousta asi teček? Tak já myslím, že bezpečnost jde stavět jako na dvou paradigmatech. Buď to máte nějakou neuvěřitelně kredibilní organizaci, která je považovaná svým okolím za strašně bezpečnou, anebo máte prostě otevřený kód, který může každý challengeovat, jestli je opravdu bezpečný. Takže můžete stavět bezpečnost na nějaký uzavřený, na nějakým uzavřeným přístupu a doufat, že to někdo nezreverzi inženýruje, anebo můžete postavit bezpečnost na tom, že říkáte, já to naopak otevřu a nechám všechny, ať se pokouší ten kód atakovat a stavím ho na reální bezpečnosti. To si právě uvědomil i ten Microsoft, kde velký driver pro zveřejňování toho kódu bylo prostě zvýšit bezpečnost. Takže já si myslím, že to do sebe jde. To, co ta státní správa podle mě musí řešit, není, jestli mám otevřený kód nebo ne, ale jestli mám kredibilní organizaci, která mi dodává službu, klidně postavenou nad otevřeným kódem, která zajišťuje tu hodnotu, kterou potřebuju. A jestliže mám prostě kredibilní organizaci, která má za sebou historii, má za sebou zkušenosti, má reference a dokáže ty věci postavit nad otevřeným kódem, tak si myslím, že to jako je v zásadě jako i lepší, než to stavět nad uzavřeným kódem. Takže spíš si myslím, že to je o tom servisu, o té službě, ať už jsou to SLAčka, nebo prostě zajištění funkcionality a podobně z hlediska toho poskytovatele. Děkuju. Otázka na paní Konečnou. Mohla byste podrobněji popsat projekt Obce v datech? Ještě chcete k tomu dodat? Tak pojďme ještě k open source. Dobrý den. Tak já bych jenom k tomu dodal, že jak tady kolega říkal, tak určitě open source má lepší šanci na to dělat tu security správně, protože vás k tomu
něco nutí ty lidi zvenku. A zároveň bych tady navázal, paní kolegyně říkala, že se dost často řeší ten vendor lock-in. A tohle to je právě jak cesta ven. Pokud ve státní správě pokud se podaří ve státní správě prosadit open source správě, nebo pokud se podaří, aby ty zakázkové systémy, které stojí ty desítky milionů, byly open source, tak potom se právě eliminuje ten vendor lock-in. Není potřeba potom pokračovat dalších 5 let s firmou, s tím původním člověkem, co to vypracoval, a který teďka napálí cenu na trojnásobek a nemusí se začínat od znova, ale dá se dohodnout s někým jiným, že to převezme a dá se, i když ta firma třeba zanikne, tak se ta security dá řešit potom s někým dalším. Takže já myslím, že spíš naopak právě open source v té státní správě dává mnohem víc smyslu, než nějaký uzavřený řešení. Děkuju, dva velcí zastánci open sourceu promluvili. Tedy otázka na paní Konečnou. Můžete podrobněji popsat projekt Obce v datech, kolik je tam už měst a jaký je business model, ptá se Jiří Marek z magistrátu města Brna. Pardon, já už ten magistrát mám prostě takhle naučený. Určitě, takže Obce v datech jedná se o projekt, který vlastně vzniknul s tou myšlenkou, že starostové, primátoři nebo když vezmeme prostě výkonnou moc na těch municipalitách, tak se dost často nerozhodují na základě dat. A velmi často to funguje, zejména u těch menších obcí, kdy samozřejmě ten starosta nemůže být ani expertem na všechny ty oblasti, ale že prostě, jaký občan mu přijde řvát pod okno, tak podle toho se rozhoduje. A takže, když to řeknu, tak to zjednodušeně úplně, ale prostě bohužel to tak je. Takže ten náš projekt cílí na to, aby jsme poskytli vlastně možné indikátory, které ukazují kvalitu života napříč republikou, vlastně porovnává to jednotlivé obce. My porovnáváme 206 obcí, 205 obcí s rozšířenou působností a Prahu. Brno tam není zapojené, respektive my máme data úplně pro všechny ty obce. Veřejně ta kvalita života je porovnána na té úrovni kvalita života úplně o všech obcí. Ta kvalita života se stává ze 3 částí, kdy jedna část se zaměřuje na zdraví a životní prostředí, druhá část na materiální zabezpečení a vzdělání a třetí na vztahy a služby. Hodnoty za tyhle kategorie jsou taky veřejně k dispozici ke všem těm obcím. A pak je vlastně 29 dílčích indexů, které vlastně tvoří tohleto hodnocení, protože my vlastně počítáme tuhletu kvalitu života na základě principu OECD metodik ke kompozitním indikátorům, tak ty dílčí indexy, tak ty už jsou jenom pro zapojené obce. To znamená obce, které s námi navázaly spolupráci. V tuhle chvíli máme těchto obcí, myslím, že 45. Určitě, když se podíváte na ty stránky, tak dáte si tam vyfiltrovat zapojené obce, tak uvidíte všechny, které jsou zapojené. My, když jsme to tvořili vlastně v loňském roce poprvé, tak ta myšlenka byla taková, že to bude taková ta nástěnka pro toho starostu, že bude moct komunikovat s občanama. Ta se v tuhle chvíli úplně nevaliduje, takže my vlastně budeme vydávat nové vydání teďko v červnu. A tam bychom plánovali, že vlastně všechny indexy zveřejníme úplně pro všechny obce. A protože ten business model teď stavíme na vlastně dodávce dat. Na dodávce jednotlivých indexů, ve smyslu i těch vlastně primárních dat a stavění jednotlivých indikátorů, třeba když, už mluvím dlouho, že? stavění jednotlivých indikátorů třeba pro jednotlivé strategie. Když město zavede strategii, tak má monitorovací indikátory, aby vidělo, jak se vlastně daří, jaké to má dopady, ta strategie. Tak to bylo krátce k tomuto projektu. Pokud budete mít další otázky, tak určitě můžete si tady paní Konečnou odchytit ještě potom v kuloárech. Další otázka směřuje na to, když úřady nedávají k dispozici open data. Je možné tahat data z veřejné databáze a to pomocí jednotlivých požadavků na databázi? Původně to směřovalo na pana Mochnu, ale myslím, že oba pánové tady na konci mohou určitě na to odpovědět, protože s tím budou mít zkušenosti. Tak možné to být musí, protože pak už jiná cesta není. Některé ty portály typu Ares to i přímo deklarují, to, jak si to představují,
jaké intenzitě a frekvenci. To je některé, ani tohle nezveřejňují, ale jako nám nic jiného nezbývá, nejenom nám, jo, všem ostatním. Takže jo. Na druhou stranu technologicky tomu jde zabránit a jako je velmi jednoduchý technologicky omezit počet dotazů na jakýkoliv rejstřík a prostě vám v tom zabránit, takže bych použil moje oblíbené přísloví, kde je chuť, tam je vůle. Děkuju. Tak, ono se nám to pořád updateuje, to je krásné. Má Evropská komise jasno v tom, co očekávat od B2G data sharing, kdy lze očekávat nějaké výsledky a bude se jednat o legislativu nebo nějaká doporučení? Opět dotaz na Petru Konečnou. Já nechci být tady ten euroskeptik. Evropská komise má představu, ale uvědomují si, že vlastně to vytvořili ve své vlastní bublině. Proto jsme tam právě jako ta expertní skupina, kdy my se tomu snažíme dát ten realistický pohled, to reálné fungování, jak to je, a upravit to. Oni v tuhle chvíli vydefinovali guidelines na B2 Government Data Sharing, kde jsou vydefinované, je tam 6 základních principů, které se zabývají limitací účelu, transparentností, možností využití dat. Nicméně je to pracovní dokument, je to v draftové verzi a bude se to dál upravovat. Já neočekávám, že by z toho měla být směrnice, ale myslím si, že to bude nějaká forma doporučení. A ještě rovnou si ten mikrofon nechejte, je tady otázka na vás. Krásně jste mimochodem pochopili ten princip, že můžete hlasovat o jednotlivých otázkách, posílat je těmi palci nahoru, takže se nám to pořadí hezky mění podle toho, co vás zajímá, které otázky. Martin Lehr se ptá, můžu požádat o konkrétní příklady, v čem jsme pozadu proti vyspělým zemím Evropské unie a jak dostupnost dat ovlivňuje kvalitu každodenního života občanů? Pozadu jsme v tom, že když si vezmete otevřená data, která tady v tuhle tu chvíli jsou, tak rozhodně neumožňují aktuální řízení. Typický příklad Smart Cities. Jo, já ten termín moc nemám ráda, protože myslím si, že bývá často zneužíván, že kdokoliv, co udělá v obci, tak pak řekne, že je to smart a v tu chvíli se budeme tvářit, že jsme tady všichni chytrý města. Ale smart city jsou o datech. Je to řízení měst na základě dat a ty data musíte mít k dispozici. V tuhle chvíli v České republice nejsou obce, v podstatě skoro žádné, vybavené tomu, aby byly schopní. Jednoduchý příklad je doprava. Řídit dopravu opravdu na základě požadavku. Aby byli schopni analyzovat třeba to, jakým způsobem se jim lidi pohybují po městě, kam jezdí, kde jsou největší zaměstnavatelé, jaké je počasí, predikovat vlastně na základě těch modulů, co se vlastně stane. Jo, že bude větší náladí, může očekávat, že veřejná doprava bude mít zpoždění a tyhle ty praktické věci, což v zahraničí typické Holandsko, Portugalsko, v tomhletom směru normálně už fungují. A u nás je to v tuhle chvíli snad neúplně brutálně vzdálená budoucnost. Já bych chtěla věřit, že blížší. Ale... Václav Muchna, chce ještě reagovat? Já to třeba doplním svoji zkušenosti v Americe. Když se budu v Americe stěhovat, tak si stáhnu jednoduchou apku, řeknu, uvažuji o tom tady si koupit baráček a ta apka mi řekne, průměrná cena nemovitostí v okolí vypadá takhle, dostupnost základního a středoškolského vzdělání, tam se tomu říká K-12, a vypadá takhle, takovýhle je hodnocení škol v okolí, občanská dostupnost takových těch věcí typu školky, školy, plavecký bazény, to, co potřebujete pro tu rodinu, vypadá tak a tak, a kriminalita vypadá tak a tak, samozřejmě to v Americe, takže tam je to hned vyjede seznam konkrétních sexuálních deviantů, který se v okolí zdržujou, takže někdy jdou trošku do extrému, ale já tam vidím prostě tu hodnotu, že opravdu jako mám jednoduchou apku, která mi tohleto všechno vyplivne a u nás si ty data musím jako celkem složitě zjišťovat. No. Já v téhle souvislosti hodně slýchám argument, že většinou ta data se nedají jednoduše interpretovat, že kdyby se opravdu uvolnila například data o školství, o zdravotnictví a podobně, tak by mohlo docházet k různým dezinterpretacím, a které by poškodily ve výsledku ty spotřebitele, ty zákazníky. Jak se díváte na to? A mohou třeba v tomhle právě třeba soukromé firmy nějakým způsobem pomoci? Já si myslím, že to je tím, že pokud nedojde k tomu prvnímu kroku, a to je ty data uvolnit, tak se nebudou řešit ty správné problémy. Takže ano, ono to první uvolnění přinese přesně ty problémy, čeho se jako bojíme, ale
to je step by step prostě, jo. Pokud nemám ten správný problém a řeším problém číslo 3 a neřeším jsem z jedničku, tak prostě se nikdy nepohneme. Problém vejce, slepice, říká Václav Muchna, jenom to tady zopakuju do mikrofonu, aby to bylo slyšet všude. Děkuju. Problém je informační negramotnost státní správy a neochota se vzdělávat. Každá veřejná zakázka v IT by měla vyžadovat předání zdrojového kódu, projektové dokumentace a vyškolení adminů. Ale to není otázka, to je jen konstatování. Děkujeme i za něj. Tak, jsou open data tématem i mimo západní svět? To myslím, už jsme částečně tady adresovali tuhle připomínku. Připravuje se závazná norma pro jednotný sběr, zpracování a zveřejňování dat? To je zase, myslím, spíš otázka na státní správu, než na naše panelisty. Tedy pokud nemáte o něčem takovém nějaké informace, které byste nám tady chtěli říct. Vypadá to, že ne? Jenom bych na to zareagoval, že pokud by něco takového mělo nastat, tak to vlastně popře celý ten princip, který jsem se snažil popsat v té své prezentaci, jo, že vlastně jaký data a jakým způsobem máme zveřejňovat, nám nemůže diktovat nějaká centrální instituce, ale to je věc, která musí být dynamická a musí být řízená poptávkou. Ve chvíli, kdy to necháme dělat stát, tak to zmrazíme k nějakému bodu, ten systém se stane neflexibilní a bude adresovat požadavky vzhledem k rychlosti státního sektoru, který 10 let už neplatí. Dobře, možná 5. Tak, asi docela zajímavá otázka ohledně GDPR, jak zabránit tomu, aby nám pod záminkou GDPR mizela další a další data. Je tady určitě na jedné straně docela oprávněný požadavek nás, uživatelů, aby citlivá data naše se nezneužívala. Na druhou stranu jsme tady viděli řadu případů, kdy kvůli zákonům na ochranu osobních údajů některá data mizí. Co se s tím dá tedy dělat? Kde je nějaká rovnováha? No, to bych rád věděl. Podle mě jedině upozorňovat, křičet na to, ukazovat to, že ten pohled má i druhou stranu. Jasně, jedna strana je ochrana osobních údajů, druhá věc je v případě třeba těch kontrol čojky, jako je tam i ochrana toho spotřebitele, tak dobře, tak živnostník prodává zkažený maso, tak budu chránit živnostníka, abych nezveřejnil o něm nějakou informaci, na druhou stranu nechráním spotřebitele, takže jako ozývat se, diskutovat o tom, a jinak jako nevím. Tak já si dovolím jednu závěrečnou otázku pro vás, pro všechny, protože to bylo téma, které mě tady také docela hodně zaujalo z keynote pana Muchny. A to, když mluvil o tom financování, otevírání dat a o různých modelech, které by mu mohly pomoci a které by jaksi zajistili to, že to nebude jenom na státní správě, aby data jaksi vybírala, interpretovala, čistila a zveřejňovala a věnovala na to nějaké další peníze z našich daní. Vidíte tady v téhle oblasti nějakou roli, kterou by třeba právě firmy mohly hrát a jakým způsobem by mohly třeba pomoci tomu, aby se data ve formátu otevřených dat více zveřejňovala? Tak já myslím, že firmy tohle financují dostatečně už tím, že platí daně, pokud je platí. A pak bych možná jako šel cestou trhání nízkovisícího ovoce, jo, když si otevřeme ten Open Data Wishlist, který už jsem tady zmínil. To je prostě databáze, nebo to je Excel několika desítek zajímavých podnětů na otevření dat, tak bych jako v prvním kroku vzal ty, který podle mě nic nestojí. Jako já pořád nechápu, když tam je na několika řádcích už několik let požadavek na to, aby finanční správa zveřejňovala seznam plátců DPH. To jsou pro mě 3 sloupce v Excelu. Slováci to mají. IČO, DIČO, datum zveřejnění. Jako mají desítky tisíc zaměstnanců, i kdyby to dělali ručně, tak to prostě musí být schopni udělat. Takže jako udělejme tohle a jako pak se v nějakém dalším kole bavme o tom, jako co dalšího a kolik by to stálo. Jak já už jsem naznačoval, já se na Open Data dívám jako na ekosystém a ne jako na iniciativu státní správy. A to znamená, to, co je v tom podle mě potřeba dělat, je opravdu ten ekosystém rozvíjet a jeden ze způsobů, jak ten ekosystém rozvíjet, je propojovat vlastně státní sektor, firmy a občany. A ta moje myšlenka je dělat to skrz akcelerátory, inovační centra a podobně, jako jeden z nápadů prostě, protože část té komunity si kolem těch akcelerátorů už dneska točí, ta komunita tam do určitý míry funguje
a je mnohem jednodušší si do té komunity tímhle způsobem připojit, než to budovat na zelený louce. Tak já bych řekl, že jedna věc je, že nějaký data už otevřený jsou a myslím, že dalším otvírání dat pomůže, až se objeví nějaký velmi užitečný výsledky. Třeba jedna z věcí, co jsem viděl, kdysi na Slovensku vzali otevřený data, které jsou k dispozici a spojili je a udělali nějakou aplikaci, která je dávala do kontextu a ukazovala propojení politiků na jednotlivé firmy. A tohle je potom něco, co všichni lidi, kteří nerozumějí tomu IT, nerozumějí těm datům, vidí, že to je obecný přínos a potom ty lidi, ty voliči začnou na ty svoje politiky tlačit, že by chtěli takovýchhle informací víc a tlačit na tu otevřenost. A postupně se to začíná stávat i politickým tématem. A pokud to bude politické téma a bude tlak, tak pak bude i tlak na tu státní správu. Děkuju. Takže musíme z otevřených dat udělat politické téma. Já dám praktický příklad mimo svůj obor, Airbnb. Zájem Airbnb je prostě navyšovat počet bytů v centru, protože prostě to je nejzajímavější, nejrychlejší způsob, jak budovat biznis. Ale pokud město vytvoří program, kde se nechá prostě komerční firmy participovat na urbanistickém plánování, tak řekne fajn, Brno je centrické město, máme tady všechno prostě v tom historickém centru, pojďme vytvořit nové centrum, protože to pro všechny bude lepší. Pojďme tady dedikovat jednu část, kde budou nový kulturní zařízení, prostě nový výstavby bytů atd. A ta platforma, pokud nám nazdí data, tak na to může spolupracovat. A to je praktický příklad toho, jak vlastně jakoby komerčně spolupracovat s někým, ať už se může participovat velký Airbnb nebo malý živnostník, který tam může vytvořit prostě jako bar, kterých je hezkých v Brně plno, ale bohužel se jenom v centru. Děkuju. Tak tady máme zástupce magistrátu města Brna, tak třeba něco takového taky nastane. Já si poslední, který bych tomu doplnila, já tamhle vidím Tomáše Vyhnánka a vlastně ministerstvo financí zastoupené. A to je krásná ukázka toho, že vlastně stačí dělat osvětu, že se za to nemusí platit strašně moc peněz, strašně moc milionů, mít otevřená data, ale že to prostě jde i poměrně s nízkými náklady, jenom mít schopné lidi. Děkuju našim panelistům. Pavel Macek ze společnosti Kreditček, Václav Muchna, zakladatel společnosti Ysoft, Ondřej Krátký z Liftaga, Michal Hrušecký z CZNiku a Petra Konečná z Deloitte. Díky moc a pokud budete chtít ještě odpovědět na některé otázky, na které se nedostalo, tak si určitě naše panelisty odchyťte tady v kuloárech. Díky. Tak další části našeho programu, než se přesuneme do té expo části, budou takové krátké ochutnávky z toho, co vás na expu čeká. Vždycky tady vystoupí zástupci vystavovatelů, kteří mají drsný časový limit asi 2 vteřiny. Ne, 45 vteřin, to by bylo přece jenom trochu málo. 45 vteřin na to, aby vám odprezentovali vlastně to, co pak vám na stancích nabídnou. Já tady mám seznam a budu vyvolávat, jestli jsem to dobře pochopil. Takže API Talks. Dobrý den. Bez limitu. My ještě musíme poprosit. A už běží čas, rychle. Dobrý den, mé jméno je Martin Šus a zastupuji zde tým API Talks. API Talks je platforma, která umožňuje snadné vytváření API rozhraní pro otevřená data bez nutnosti IT a odborných znalostí. Naším cílem je umožnit vám všem, kteří otevřená data poskytujete, jejich využití v aplikacích a na místech, kam se jinak nedostanou a vytvářet tak inovativní služby a produkty. Někdy také říkáme, že jsme WordPress pro data. Stejně jako s WordPress platí, že nemusíte být webový programátor, abyste měli vlastní webové stránky, tak s API Talks platí, že nemusíte být API expert, abyste měli vlastní API pro svá otevřená data. Pokud vás API Talks zaujalo, zastavte se na našem stánku. Mne rádi se o tom pobavíme víc. Mimo jiné, budeme rozdávat knížky API Economy 101. Čas vypršel. Děkujeme. API Talks.
Tohle je moc fajn systém, to se mi líbí. Ještě být tím drábem, který je tady chudáky, všechny bude zastavovat. Tohle by se možná v poslanecké sněmovně dalo použít. Ještě mluvím já, pardon. Já si počkám, až se nějak vynuluje. Časomíra, tak Brno. Brno je tady někde. Tady všude kolem. Tak mikrofon a do toho. Tak jsem přiběhnul, ale v podstatě mám jenom takový krátký vzkaz, jak říkali kolegové, mě poradili, přijďte pobejt. Chceme ukázat a mluvit nejen o otevřených datech, ale vlastně otevřeně mluvit třeba i o problémech, který s tím souvisí, jaký jsou problémy u nás, třeba organizační, technologický, i třeba nějaký lidský skilly, který k tomu třeba jsou potřeba a podobně. Takže přijďte pobejt. Děkujeme, stručné Brno. Teď poprosím Český rozhlas a dobrá připomínka, může se po Českém rozhlase připravit Česká správa sociálního zabezpečení, abyste to měli takhle hezky, abyste měli více času. Tak Český rozhlas a teď. Dobrý den, já jsem Jiří Malina z Českého rozhlasu, jsem šéf nových médií a my dneska bychom chtěli udělat krok, že se chceme otevřít k projektu Open Data a u nás to ani tak nejsou Open Data jako Open Content. My chceme sdílet do veřejného prostoru, do veřejnosti, protože jsme veřejná instituce, náš obsah, naše zkušenosti, některé zajímavé statistiky, tak, aby lidi se mohli podívat, co funguje, jak to funguje a sdílet náš obsah. Krásné, 20 vteřin. Já z toho nechci dělat úplně soutěž, kdo to zvládne v nejkratším čase, ale zatím nám to vychází hezky. Takže poprosím zástupce České správy sociálního zabezpečení a připraví se Český statistický úřad. Asi jste typli, že to jde podle abecedy. Dobrý den. Česká správa sociálního zabezpečení poskytuje na svých stránkách na portále otevřených dat data z oblasti nemocenského důchodového pojištění, exekucí a správní činnosti jako takových. Pokud vás zajímá způsob řešení, který je mírně atypický, protože to vlastní řešení, které Česká správa připravila, tak vás rádi s ním seznámíme. A obzvlášť rádi uvítáme všechny zájemce o naše data, případně o ta data, která v současné době ještě nemáme zveřejněná, protože nevíme, že by je někdo chtěl. Děkuji. Děkujeme. Tak, to byla Česká správa sociálního zabezpečení, teď Český statistický úřad a připraví se Český telekomunikační úřad. A tady, dobře. Tak, start. Krásný den, omlouvám se, že nejsem vepředu, ale jsem trošku omezený. Ne jako naše data, která omezená nejsou. Rádi vás uvítáme u nás. Nicméně, pokud někdo očekává, že u nás najdete informace o podnicích, domácnostech nebo jednotlivých statistických jednotkách, tak bude zklamanými. Dáváme k dispozici agregace velmi atraktivní data. Třeba, jestli víte, kolik žilo ve vaší obci lidí v roce 1869, nebo kolik cizinců se tam vyskytuje a jak vypadá ten trend. Klidně přijďte, rádi vás uvidíme a popovídáme. Děkujeme. Český telekomunikační úřad je tady hnedka vedle. A připraví se, pardon, ještě Český úřad zeměměřický a katastrální, a to bude poslední český úřad, který tady mám na seznamu. Dobrý den. Český telekomunikační úřad také v roce 2019 pokračuje v rozvoji a podpoře otevřených dat. Posouváme hranice v oblasti virtuální a rozšířené reality ve využití otevřených dat veřejné správy. Zvu vás ke stolečku podívat se a diskutovat o naší nové aplikaci o měření mobilních sítí, případně o našich dalších datech a aplikacích a nebo o dalších zajímavých tématech. Děkujeme. Teď tady úřad, který má moji velmi oblíbenou zkratku ČÚZAK, to je fakt moc hezká, to vám strašně určitě kolegové závidí. A připraví se Královéhradecký kraj. Tak dobré poledne vlastně ode mě. Já jsem z Českého úřadu zeměměřického a katastrálního, moje jméno je Petr Souček a jsme správci registru zemní identifikace adresa nemovitostí.
A to je to, z čeho poskytujeme nejvíc prostorových dat, už je poskytujeme dlouhodobě, takže na to se můžete těšit, respektive to už vás, doufám, těší několik let. A na co se těšit můžete taky po diskuzích tady na té konferenci před dvěma lety, jsme se rozhodli zveřejnit data nebo část dat zeměřického úřadu a je to datová sada data 50 a data 200, což jsou topografická data, která jsou nějakým způsobem zdrojem v Zabagedu. Takže přijďte si o tom povídat i k nám. Přesně na čas, děkujeme. Královéhradecký kraj, tady. A připraví se ministerstvo financí. Dobrý den, já jsem z Královéhradeckého kraje, z odboru analýza podpory řízení. My jsme otevřená data začali s tímhle tématem minulý rok, kdy jsme na základu požadavku Komise pro otevřenost Královéhradeckého kraje zveřejnili celkem 49 datových sad. Následně potom jsme začali s přípravou soutěže Hackathon Královéhradeckého kraje, který pořádáme ve spolupráci s Univerzitou Hradec Králové. Je zacílen na studenty středních a vysokých škol, bude sloužit k vývoji webových aplikací nad našimi otevřenými daty a bude se konat 21.3.2019. Pokud se chcete podělit o naše zkušenosti, které jsme měli s otevřenými daty, můžete přijít k nám, k našemu stolečku. Tak, děkujeme. Ministerstvo financí, tuším, sedí tamhle, vidím tam několik tváří, které znám. A připraví se ministerstvo vnitra. Tak, dobrý den, já jsem Tomáš Vytvář z ministerstva financí. My jsme měli trochu reklamu od Deloitu, tak já jenom zopakuju. Kdybyste chtěli vidět nějakou low-costovou snahu bořit bariéry a snažit se prosazovat otevírání dat a taky vytváření aplikací nad těmito daty, nad našimi vlastními, nad jinými, tak určitě nezáhejte, zavítejte k nám, za mnou a za kolegou Martinem Kopečkem. Děkuji. Díky. Jestli se dobře pamatuju, tak tohle byl rekord tady zatím, ale opravdu nikoho k ničemu tím nevybízíme. Ministerstvo vnitra a připraví se ministerstvo zdravotnictví. Takže dobré poledne, Michal Kubáň, já jsem z ministerstva vnitra, nejsem tady sám, jsou tady kolegové z našeho týmu ministerstva vnitra. Rád bych vás pozval k našemu stolečku, kde se dozvíte novinky, které máme na portálu otevřených dat, je aktuální stav národního katalogu, i to, co plánujeme letos v oblasti otevřených dat, ať už se to týká konkrétních akcí, workshopů a konference, tak taky připravujeme velký tříletý projekt, který by měl zase trochu posunout a pokrýt otevřená data ve veřejné správě. A zároveň bych se s vámi chtěl potom pobavit, protože to tady padlo úplně na začátku, jak zapojit ten biznis, protože my se dlouhodobě snažíme zapojit biznis, to otevírání nových datových sad, protože tady není jenom ARES, není tady jenom živnostenský rejstřík a rádi bychom od vás měli třeba nějaké tipy, vstupy, jak více zapojit biznis a více vytvářet nebo spolu vytvářet celý ten ekosystém otevřených dat. Díky. Tohle byl, myslím, rekord na opačné straně spektra. Ministerstvo zdravotnictví tedy a připraví se Nejvyšší kontrolní úřad. Otevřená data ve zdravotnictví, to je vaše zdravotní dokumentace online na internetu a z těch reálnějších dat, které bychom chtěli zvládnout v krátké době, to budou data zdravotních pojišťoven, případně data o spotřebě léků. Můžu slíbit, že dlouho očekávaná data o porodech by mohla být taky brzo venku. Blízká se na lepší zítřky, problematiku zdravotních dat u stolečku ministerstva zdravotnictví. Děkujeme. Nejvyšší kontrolní úřad přichází a připraví se otevřená města. My jsme český úřad, i když to nemáme v názvu. Je to jejich stát, nebo je to náš stát? Pokud si spolu s námi myslíte, že to je náš stát, tak si do svých kalendářů napište 13. a 14. září. Vyzývám všechny ty ministerstva, úřady, kteří se ještě nepřipojili, stavte se u nás u stolečku, a domluvíme vaši spoluúčast na třetím hackathonu veřejné správy. A pokud jste ti, kteří o ty data mají zájem, tak se za náma stavte taky a my se pokusíme ty, kteří se u nás nepřihlásí, vyzvat, aby tak udělali jiným způsobem. Těším se na vás. Děkujeme. No, když vás vyzve Nejvyšší kontrolní úřad, tak prostě musíte poslechnout. Tak, otevřená města a připraví se hlavní město Praha.
Tak, dobrý den, my jsme Otevřená města, spolek obcí, která se snaží na pomoci transparentnosti a otevřenosti obcím vůči svým občanům i v rámci svých informačních systémů. V současnosti provozujeme například CityVisor, který vyvíjelo Ministerstvo financí, a z novinek vás třeba nalákám na IoT. Udělali jsme experiment právě s přenášením dat, protože nejde jenom o to data zveřejňovat, ale je přenášet a vůbec je mít. A na tom jsme teď pracovali v Novém městě na Moravě, takže rádi vás uvidíme. Děkujeme. Hlavní město Praha. Já mám napsáno pouze Praha, ale to asi víte, že by podle abecedy nefungovalo, kdyby to bylo hlavní město, ale neodpustím si to. Já mám napsáno Praha, takže to bude asi operátor ICT, teda tím pádem. Tak a připraví se, prosím, no i když pak mám ROPIT, tak nevím, tam jste taky aktivní, tak se připraví ROPIT tady potom. Dobrý den, moje jméno Přemysl Derbek, operátor ICT z oddělení datové platformy. Přišel jsem vám tady dát pozvánku k našemu stolečku za datovou platformu na produkt projekt Golemio, což je takový jednoduše řečeno uzel pro sběr městských dat z města Prahy a našich dalších partnerů. Znamená to, že sbíráme různá data různého typu, nejenom ta dopravní, ale sbíráme data i z prostředí environmentálního, spolupracujeme s Českým hydrometeorologickým ústavem a dalšími partnery, tedy pokud budete mít zájem, budeme rádi, pokud se zastavíme, ukážeme nějaké vizualizace, co děláme, co se nám povedlo a tak dále. Děkuju. Taky děkujeme. ROPIT tedy, to je předposlední pozvánka a pak se připraví Technologická agentura České republiky. Tak. Takže dobrý den všem, mé jméno je Zběněk Jiráček, zastupuji organizaci ROPIT, což je tedy organizátor Pražské integrované dopravy, což je tedy vlastně veškerá veřejná doprava v Praze a dnes už i poměrně dalekém okolí. U nás, kromě toho, že tedy vznikají jízdní řády a přepravní podmínky a všechny tyhle ty věci, tak my samozřejmě sdílíme ta data, která s tím souvisí, například právě ty informace o těch jízdních řádech, spojích, mimořádných událostech v provozu, zastávkách a dnes už začínáme pracovat na zpožděních a polohách spojů, i když tam máme stále problém s jedním nejmenovaným pražským dopravcem. Tak pokud vás toto téma zajímá, určitě se stavte u našeho stolečku. Děkuji. Děkujeme. Teď tedy Technologická agentura České republiky a pak se už nebude připravovat nikdo, pak se připravte vy, protože pak už to bude na vás. Martin Vítá, Technologická agentura České republiky. Technologická agentura České republiky je organizační složkou státu, která vznikla právě před 10 lety a hlavním účelem bylo podporovat aplikovaný výzkum. To se realizuje prostřednictvím veřejných soutěží v různých programech a naše agentura má v genetické informaci dva principy. Jednak je to transparentnost a druhým rysem je evidence-based policy přístup. Naše agentura v tuto chvíli zveřejňuje data zatím technologicky na úrovni jedné hvězdičky, nicméně v blízkém časovém horizontu se objeví na webu data ve tříhvězdičkové formátu, přesně v souladu se zákonem a o tom bychom si s vámi rádi chtěli povídat. Krásně, v časovém limitu. Děkujeme. Tolik tedy, jestli jsem dobře počítal, asi 16 vystavovatelů, kteří na vás čekají u svých stolečků a stánků v místnosti tady vedle. A já vás teď pozvu k tomu, abyste se nasytili nejenom informačně právě u těchto stolečků, protože začíná ta expo část, výstavní část dnešní akce, ale nasytili se také jídlem a pitím, které je tam na vás připraveno. Děkuju a odpoledne se tady na vás zase těšíme. Na shledanou.